Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, jak bylo napsáno v programu, Tomio Okamura. Jenomže ještě probíhá sněmovna a aby Tomio stihl náš pořad, musel se omluvit a ze sněmovny odejít. A protože tam probírali vážné záležitosti, o kterých se budeme bavit, tak mi teď před chvilkou volal, že dorazí podle navigace asi ve 20 hodin 7 minut. To znamená za 5 minut. A já počítám, že se sem dostane nahoru do studia okolo 20. hodiny 10. minuty. A tak hold jsem ho chtěl požádat, aby byl ve svých odpovědích pokud možno stručnější. Nicméně požádám ho o to, o přestávce, aby se dostalo na vás, na všechny. Zajímalo by mě, až sem přijde, tak dvě záležitosti hlavní takové. Za prvé, jak probíhá diskuze ve sněmovně o eventuálním zkrácení financí neziskovkám. A za druhé, a to je velmi důležité téma, o kterém se budu bavit, to je diskuze o za prvé jeho názory nebo názory SPD na Istanbulskou úmluvu, protože to bude velmi důležité, a hlavně na oznámení Evropské komise, že Evropská komise za všechny státy Evropské unie podepíše globální pakty, protože je hodně států Evropské unie, které se k těm globálním paktům postavili odmítavě. No a protože podle Lisabonské úmluvy nebo smlouvy je Evropská unie nadřazená evropským státům, tedy členským státům Evropské unie, tak vymysleli v Evropské komisi pan Juncker takovou kulišárnu, že to podepíší za všechny evropské státy. O tom se taky budu bavit a budeme se bavit i o tom, co by mohlo následovat. Takže to jsou dvě takové, řekl bych, hlavní témata, o kterých se budeme bavit. A samozřejmě dojde i na další. Budu se například ptát na názor SPD na kertský incident, který opravdu rozvířil mezinárodní mínění, protože opět dneska se do toho pustili Spojené státy s tím, že Rusko nerespektuje smlouvu o nerozšiřování raket středního doletu a přitom sami už předem ohlásili, že od této smlouvy ustoupí a chtějí rozmisťovat rakety středního a krátkého doletu i do všech členských států Evropské unie. A přitom je nejhorší, že tyto rakety jsou schopné nést jak hlavice s klasickým TNT náložemi, tak i jaderné. Tak i o tom se budu s Tomiem Okamurou chtít bavit. Tak a protože ještě tady není, tak vydržte a já zatím pustím nějakou tu písničku a po písni, až jakmile se vrátí, tak okamžitě si začneme povídat.
Tak vážení posluchači, Tomio Okamura právě dorazil, takže Tomio, vítej opět po čase u nás ve Svobodném rádiu. Hezký večer tobě i posluchačům. V první řadě bych se rád vrátil, protože my jsme tady se spolu bavili ještě před tím vyslovením té nedůvěry, protože potom jsme se už neviděli, nebo u nás si nevystupoval, tak jestli by si mohl znova říct si postoj a postup SPD, proč jste se zachovali právě tak, jak jste se zachovali. Ono to bylo vysvětlované, dokonce to bylo dost dobře kvitované, to vysvětlení. Nicméně pro posluchače Svobodného rádia, jestli bych mohl poprosit ještě jednou. No určitě děkuju za tu příležitost, protože mně připadá, že to bylo, to naše jednání bylo trošku využito, nebo bych řekl, zneužito určitými lidmi, kteří sice jsou na vlastenecké scéně, ale prostě nekonuje jim SPD, jo, takže z místo, aby jsme táli za jeden pro vás, tak šířili po internetu prostě nesmysly úplný. Takže bylo to jednoduché. Ta naše taktika byla ta, že my od začátku, a říkáme to přeci konzistentně celý rok, my chceme vyměnit ČSSD. Ano. Tak s hnutím ANO těžko něco uděláme, za A mají 78 poslanců. A ten zbytek, takzvaný demokratický blok, ten úplně odmítá jakkoliv hovořit o našem programu. No tak pochopitelně, že ty jsou úplně probruselský a prostě ty prostě nesnáší vlastence, že jo, a nesnáší ani přímou demokracii a tak dále. To znamená nesnáší vůbec tu patriotistickou myšlenku. To znamená, v podstatě, řekněme si znova, že já taky jsem nevolil Andreje Babiše ani náš volič, no tak ani ho nemám nějak rád, protože ho znám osobně a vím, jak to je s ním, jo, a že se nemůžem spolehnout vůbec. Ale nezbývá, jestli si to nechceme v té sněmovně ještě ty 3 roky jenom odsedět, tak nezbývá, než jednat o našem programu, snažit se ho prosadit. A jediná možnost je, a myslím, že to vidí všichni po roce, jediná možnost, a říkal jsem to od začátku, že jsem to pochopil hned po volbách, je jednat s hnutím ANO a s KSČM. Nikdo jiný nemá zájem o tomto jednat. A ne hnutí ANO, protože jsou patrioti, to oni nejsou. Ale vyhráli volby. No, to jsem chtěl něco jiného, ale to už jsem řekl, ale Andrej Babiš je těžký pragmatik. On potřebuje dotace. On potřebuje být zalíbený v Evropské unii. On dělá všechno proto dělá ty programový kolotoče a jeho poslanci hlasují jinak v Europarlamentu, než on nám říká, a pořád nějaký problémy a sedí na dvou židlích a tak dále. To znamená, na jednu stranu ještě SSD s probruselskou a na druhou stranu tady vykládá něco jiného. To znamená tady v podstatě jediná možnost, kdybychom ho zatlačili do kouta a on by neměl jinou možnost, než jednat s námi, tak je to jediná možnost, že můžeme prosadit nějaké body z našeho programu, které on vůbec programu nemá samozřejmě, ani by je neprosazoval. Proto... A skočím do řeči, promiň. A právě toho využívá ČSSD, takže prosazuje svůj program v té vládě. Hodně svého programu prohlásil. Jak to prohlásil pan Bamáček? Přesně. Je to celkem logické. No, prosazuje, ale ještě neprosadili v podstatě nic, kromě té karenční doby. Jo, a to je ještě navíc špatně z našeho pohledu, proto my jsme s tím nesouhlasili, protože my chceme, aby byly propláceny první 3 nemocenské. My to prosazujeme, ale chceme, aby to platil stát. Ano, a ne podnikatele. Ne živnostník, no tak kdyby to byla velká korporace, ale drtivá většina podnikatelů v České republice jsou za A malí živnostníci. Ano. Těch je úplně nejvíc. To je v podstatě víc než polovina všech. Jo? A pak jsou to malé firmy. No takže si vemte, že oni v podstatě dneska, a byla pěkný článek, je teď zrovna na Novinkách, je graf, že Česká republika má jednu z největších daňových zatížení vůbec na světě. Ano. Vůbec na světě. Ano. To znamená teď vlastně v podstatě, kdy tady lidi platí jak mourovatý, jo, a ten stát je v podstatě opravdu dere úplně prostě na kost, tak ještě jim přiložíme těm lidem, jo, zatímco na druhé straně vidíme, že se obrovský neúsporný výdaj státu, který Andrej Babiš nejenom že nezarazil, ale na základě zjištění Nejvyššího kontrolního úřadu, teď tady je zase 1,2 miliardy na Ministerstvu práce, sociálních věcí a IT zakázky. Znova nevyjasněné věci. To, že šetří se korupce ohledně dotací na sport, že teď to celou dobu je Babišova vláda z ČSSD, už 5. rokem. Ano. Jo, jako, takže tady nejsou ty změny, to je prostě... Je prostě taková to, ale my pořád říkám, že my tady nebudeme dělat pořád lacinou kritiku Babiše jako ostatní, my nabízíme program, my nabízíme alternativu a chceme, aby to hnutí ANO, že má 78 hlasů, aby se mu přinutilo, aby prosazovalo náš program. Také náš program.
Tak a jedinou cestou je být součástí nějaké vládní konstelace. A teďka k té tiskovce. My jsme nedali samozřejmě důvěru této vládě ani minulosti. Vždyť je tam ČSSD a my nebudeme dávat důvěru pro bruselskému programu hnutí ANO ČSSD. Vždyť odmítli i referendum, aby mohlo být o našem členství v EU. Vždyť je teďka dohoda, už je dohoda těch stran ve sněmovně. Už se o tom mluví v médiích a zítra má být potvrzena na komisi pro ústavu, kde se samozřejmě i já účastním přímo. Jo? A prostě a komunisti s tím souhlasili taky dokonce. Že nebude referendum. Že ten návrh referenda, který mají ze sněmovny, nebude obsahovat tu možnost hlasovat o členství v EU. Aha. Ani v NATO. Ano, už tam ta dohoda je, dohodli se KSČM, se dohodlo, Piráti, Hnutí ANO a ČSSD se dohodli. Ty zbylý strany od začátku žádný referendum nechtějí, takže se té dohody neúčastní. A my jako SPD říkáme, počkejte, to není možný. A chtějí tam, aby s tím referendem muselo souhlasit více než 2 miliony občanů České republiky dospělých, 25% všech voličů. Dále chtějí 450 tisíc podpisů, jako my navrhujeme 100 tisíc a my navrhujeme prostou nadpoloviční většinu, že musí souhlasit. A jenom bych připomněl, že tady v České republice proběhlo historicky jedno jediné referendum celostátní a bylo to o našem vstupu do EU. Ano. A tam nebylo žádné kvorum účastníků. Prostá nadpoloviční většina. Ano. Tak se podívejte, jak najednou, když mají strach, že to dopadne jinak, tak jak ty elity obelhávají, včetně Hnutí ANO, bohužel včetně komunistů, i ČSSD. Ano. To znamená, jenom říkám, dávám tady příklad, a mohl bych pokračovat, odmítli pomoc lidem v dluhových pastích. Teď před třemi týdny byl přijat 2 roky vláda ČSSD Hnutí ANO s KDU ČSL a teďka teda s komunistama připravovali insolvenční zákon. My jsme na to upozorňovali, že ten zákon finálně pomáhá vymahačům a exekutorům, nikoli v těm lidem v dluhové pasti. Samozřejmě k tomu došlo. To je úplně v rozporu s naším programem, s programem SPD. Navyšují peníze na bojový mise. Ano. Jako v rozpočtu na příští rok bojový mise český voják v zahraničí. A my říkáme, my nechceme. Dokonce Babiš řekl, že chce vysílat lidi do bojových misí v zahraničí naše armádu. A zesílit je, nakonec mluvil o Mali, že se tam musí poslat víc vojáků. To je konfrontační politika. My chceme naopak, aby se peníze dali na obranu České republiky. Dále zvyšují peníze politickým neziskovkám, jenom upozorňuju. To je úplně v rozporu s naším programem. Dále zvyšují dávky pro nepřizpůsobivé spoluobčany razantně. Jo, že zvýšují neadresné dávky. Je to v rozpočtu na příští rok. To znamená, tato vláda v podstatě nemá naši důvěru z mnoha a mnoha důvodů. Teď jsem to myslím jasně vyjmenoval. Proto my chceme vyměnit ČSSD. A aby se prosil náš program, aby jsme přinutili Hnutí ANO, aby prosazoval taky náš program. A teďka k té věci. Takže když se tady hlasovalo o nedůvěře vládě, Andrej Babiš odmítá už půl roku jakkoliv jednat o našem programu. No tak jsem udělal jednu věc a promyslel jsem ji a evidentně správnou. Pro náš program, že jsem to sdělil nejprve na tiskové konferenci naší v ten den, to je ty 3 týdny zpátky, 14 dní zpátky, která byla od, my máme ve 12.40 v úterý, byla v přímém přenosu na 24. A sdělil jsem důvody, proč my budeme hlasovat proti. A následně ve 12.20 byla tisková konference společná stran, které vyjadřují nedůvěru, které se podepsaly pod vyjádření důvěry. Nicméně naše důvody, jak jsem řekl, jsou jiné než těch zbytek takzvaných demokratických stran toho demokratického bloku. Jo? Že oni chtějí dělat jenom obstrukce, mediální kampaně a oni nenabídli jediný alternativní projekt. No oni ho mají, oni chtějí popřít demokratický výsledky voleb a chtějí se ujmout vlády nad touto zemí. No, oni ale nenabídli ten projekt, že oni nenabídli 101. No nenabídli, oni věděli, že nebudou. My jsme řekli, pojďme udělat vládu odborníků klidně sestavenou hnutím ANO, Andrejem Babišem klidně. My se jí přímo nezúčastníme, protože my jsme jasně říkali voličům, že nepůjdeme do vlády s trestně obviněným člověkem, ať se to nejprve vyšetří a vyřeší. Proto apelujeme na policii, aby vyšetřila co nejrychleji, ať víme, jak to je. Ale my chceme podepsat, že se bude prosazovat náš program s přesně daným časovým harmonogramem a je to úplně v pohodě. Jako, jo, a krásně by země fungovalo stabilně. Já vám garantuju, že tato vláda, říkala jsem to tady celou dobu a dochází na moje slova, nebude stabilní, že ČSSD je totálně rozhádaná strana. Ano. Jsou tam jenom pro koryta. To znamená, což je na druhou stranu pro Babiše komfortní, protože mu do toho vůbec nemluví, že jo. Jo? Ale takže já jsem udělal to, že jsem se mlčel jsem tam, jo, necítil jsem se tam pochopit dobře, ale chtěl jsem prostě dát jasně Andreji Babišovi najevo, že my nejsme stafáž, my nejsme nějaký bečko tady, my máme svůj program, jsme strana, kterou volilo přes 500 000 lidí a my chceme, aby se prosazoval program. Když jsem viděl, že má problémy s ČSSD, náš program. Samozřejmě náš volič to, bohužel část našich voličů, ne všichni zdaleka, tak
to hned začala antikampaň totiž, že Okamura se postavil vedle takzvaného demobloku, ani jsem tam promluvil. Tam byl teda problém v tom, že oni mě nepustili k mikrofonu, přestože předseda ODS Petr Fiala jasně řekl, že každý z předsedů stran dostane prostor na té tiskovce. Nedostal. Oni mi nedali slovo a pořád se tam mačkal k mikrofonu ty 5% strany, ty Bělobrátkové, Pospíšilové a nevím, Farský nebo Gazík nebo kdo tam byl. A já jsem byl tak znechucený, že já už jsem pak řekl, že už nikdy se vedle nich nepostavím a co jedná o jakýkoliv téma. Úplně toho zneužili. Já myslím, že to je jedině rozumný názor. Zneužili toho, no pozor, pozor, ale splnilo to účel. Okamžitě mi Andrej Babiš poslal SMS-ku, že se chce se mnou sejít. Takže ne, že já jsem šel za ním. Jak on to pak interpretoval, že já jsem mu někam lezl. No jak? On se vylekal. Jo, hned mi psal SMS-ku, jestli se něco změnilo v naší komunikaci. Jsem řekl, no jak změnilo? Vy jste úplně kašlete na náš program. Jo, vy si tady myslíte, že tam na jistotu budete si dělat svoje tady techtle-mechtle, svoje prostě svůj biznis. A co náš program? Jako, tak my se chováme korektně celou dobu. Jo, vy nás tady se obracíte na nás, když nás potřebujete. Jo, a prostě my chceme náš program. Jo, on se okamžitě vylekal, že je to gesto, a to jsem takhle měl promyšlený, ho přinutilo k tomu, že okamžitě jedná o našem programu, a hned už tady jednáme o našich programových bodech, o našich návrhových zákonů, že by nám tedy nějaký zákon pustili zase dál. Oni všechny naše zákony de facto prošly prvním čtením, ale teď to vázne. Už půl roku nám tam stojí celá řada našich zákonů, ať je to hmotná odpovědnost politiků. Máme tam samozřejmě náš návrh o referendu, ale tady se bohužel domluvili jiné strany, budeme bojovat dál, mám tam pozměňující návrhy, takže všichni občané uvidí přesně černé na bílém, kdo jak to je, pomoci poznáte, jak se říká. Máme tam ten zákaz islámské ideologie, máme tam přímou volbu odvolatelnost starostů hejtmanů jako první fázi, chceme to samozřejmě u všech politiků. Máme tam, jo, to zrušení EET a nahrazení daňovým paušálem po vzoru Německa, to nám teda zamítl už Babiš, jako jo, to už nám teda jako vláda zamítla. Nicméně teďka bojujeme za pozměňovák, aspoň aby to bylo do obratu 500 000, my jsme nabrali 1 000 000 korun ročně obrat, že chceme prostě ulevit živnostníkům i té byrokracie, aby zase se daně platili, jako v Německu, daňový paušál obor od oboru, oni to mají přesně v tabulkách vypočítané v Německu, ale nikdo se nezatěžuje zbytečně tím. Takže nejsou potřeba úředníci navíc, živnostníci nemají byrokracii, prostě zaplatí daňový paušál, stát má svoje, není okraden na daních, živnostník nemá žádné zbytečné trable, malý živnostník, že jo, a může si dělat tamhle nějaký stánek, jako jo, a takže já jsem jenom chtěl říct jednu věc, pak tam máme, my toho tam máme hodně těch zákonů, máme tam to týrání zvířat, jo, zásadní zpřísnění trestů za týrání zvířat, opět to vázne, to ještě neprošlo ani prvním čtením, máme tam, tam jsme teda spolupředkladatelé, máme tam ten zákaz islámského zahalování, ale ten teďka půjde na vládu, zrovna dnes jsem jednal s hnutím ANO, že to je třeba ta podmínka, jsem jim řekl, ať nám to pustí, ať to projde třetím čtením, všim. Jestli chtějí vůbec se s námi bavit. Oni hnedka říkali, no, on se s váma, Andrej Babiš, chce totiž setkat znova. Dneska mi říkali, chce si to projednat, ty zákony vaše. Takže to splnilo ten účel. Přinutili jsme ho k jednacímu stolu. Jinak bychom se dostali úplně mimo jakýkoliv proud, že by si říkali, ale na okolu se vykašlo, pak ho likvidujeme před volbama. Takhle to, vážení přátelé, nejde. Jako ta politika je to opravdu tvrdá disciplína v tomhle tom. Oni jsou úplně bezcharakterní, ty lidi, v podstatě ta politická konkurence. My jsme prostě, my musíme být opravdu tvrdý, ale korektní. Takže hned se chtěl sejít, hned se jednat o našem programu, hned to mělo určitý posuny. Takže no a samozřejmě část našich voličů to bohužel nepochopila, já chápu, mají na to plný právo a rozumím jim, protože v politice nejde všechno dělat, když je nás tam 9 stran, že udělám jeden krok a je to průzračný jak voda. Často jsou potřeba 2, 3 až 4 kroky dokonce. Předpřipravit tu půdu, předpřipravit ty podmínky, aby nám to finálně se cvaklo, aby jsme prosadili nějaký program. Vzpomeňte, jak jsme letos prosadili usnesení k Dublinu, k Dublinské deklaraci a k Marrakeši v červnu. No také jsme byli na tiskovce vedle jiných stran a mluvili jsme s nimi. Finálně nás podpořili a zvedli pro to ruku. Zase by nás po nás mohli někdo plivat. Vždyť si vzpomeňte, že před měsícem jsme byli na stejné tiskovce s Pirátama. Ohledně toho, že jsme my chtěli zamrazit platy politiků. My jsme chtěli zamrazit zvyšování platů politiků, Piráti měli jiný důvod, stejně jako to bylo u té nedůvěry, měli jiný důvod. Oni chtěli dát jenom alternativní návrh na zvýšení o 9%, protože ten stejný návrh tam mělo ANO a oni jenom malinko upravili výpočet
aby mohli říkat, že oni mají taky návrh. Takže oni finálně a nakonec prošel ten návrh samozřejmě na zvýšení o 9%, ten návrh hnutí ANO. Ale Piráti celou dobu mohli říkat, že vlastně mají svůj návrh, že to nebude o 20, jak byl ten původní návrh, co chtěl ten zbytek těch stran, kromě SPD samozřejmě, hnutí ANO už si tam těch 9% dalo a oni nechtěli říkat, že podporují hnutí ANO s těma 9%, tak si dali svůj návrh s malinko změněným koncentrem. Jasně, jasně. Takže ale ptali jsme vedle své na tiskovce, tak jak to, že to nevadilo těm našim některým voličům, že jsme stáli na stejné tiskovce před měsícem, v té sněmovně vedle Pirátů, kde jsme zveřejnili, že svoláváme mimořádnou schůzi ohledně platů ústavních politiků, tak to nikomu najednou nevadilo. A když při prozradě stejné věci, jenom programově širší, když zase chceme prosadit víc našeho programu a ty důvody jsou jiné, a já jsem si všiml, že na internetu to šířili různí jako ti rádoby vlastenci, že už na mě začali plivat hnedka, a což jsem se spolčil s někým. Jak spolčil? Já jsem se si stokrát říkal, že s tím se nám nemám nic společného. Nic, ale prostě jediný společný bod tam bylo, že jsme chtěli vyjádřit nedůvěru. Každý měl všem důvody jiné. Tak ono, a splnilo to účel. To znamená, teď jsme znovu se bavíme o našem programu. A vám garantuju, že až už se vedle ní stavit nebudu, protože mě podrazili, nesplnili to, co bylo slíbeno, už ani na tí tiskovce, takže vidíte, co to je za strany. Ani prostor jsem nedostal. Ani prostor jsem nedostal. To bylo jasně řečeno, že všechny strany dostanou prostor. Já vám řeknu, to je šílený. Takže tady to vidíte na přímým tomhletom. No a samozřejmě, znova říkám, mým úkolem je prosadit program. Já jsem nikoho přeci nezradil. Já jsem nezradil nikoho. Já jsem jenom šel za programem. Ono tam těm lidem vadilo jenom to, že si tam stál právě s těma lidmi, s těmi představiteli stran, které nenávidějí. Prosím vás, tak co je důležitější? Když máme šanci prosadit náš program, který jsme vám slíbili, nebo že jsem se někde postavil vedle někoho? No já jsem tady od programu. Tak a každý přeci člověk, který chce ty změny, které prosazujeme, tak přeci chce, aby prošly ty naše zákony. A já vám říkám, že interně, tak jestli někomu vadí, jsem se postavil vedle těchto lidí, no, tak vám ještě si přijdu polívku. Dobře, já vedle těch lidí ale sedím zcela běžně ve sněmovně a v jednacích sálech. Když v každé komisi, v každém výboru, když je pracovní skupina k nějakému tématu, o který nám jde, například komise za vyšetření privatizace OKD, my jsme byli spoluiniciátoři té komise, mohlo se do nich v podstatě přihlásit, kdo chtěl, koho ta strana vyslala, nebo tam nemuseli vysílat nikoho. No tak tam všichni vedle sebe sedí a jednáme s nima. Protože, no tak do pytle, no tak ale teda, to... tak teda radši nemáme teda spolupracovat a respektive jakoby pracovat a přesvědčovat tyhle ty poslance, když chceme vyšetřit OKD. Protože jsou tam tihleti vedená sedí. Nebo máme teda šetřit to OKD. Vždyť je to samý. Takže vás ubezpečuju, že to, co jste viděli na tiskovce, to dávno probíhá už celý rok i minulém volebním období v poslanecké sněmovně. A neznamená to žádná spolupráce s těmito stranami samozřejmě. No dokonce, ale i spolupráce tam není návrh, když vám říkám, já vám řeknu, třeba my jsme proti tomu týrání zvířat, my zásadně navrhujeme zpřísnit trest za týrání zvířat. Víte, s kým jsme spolupředkladatelé? Dobře, možná teďka lidi řeknou, že mě už nebudou volit. No TOP 09. My a TOP 09, vážení. Předkládáme novelu zákona, no, ale to je... proti zásadní zpřísnění týrání zvířat, aby nebyly ani ty množírny těch psů, aby to, co se tady děje i s těma tigrama, co se dělo s tou lidnou berouskou. No. Ale tak když jsme se na tom shodli a mě je těch zvířátek líto, no tak mě ukamenujte, že jsme podepsaný na jenom Arku s Kalouskem. To je normální, každej... No tak, ale máme aspoň o malinko větší šanci, ale malou evidentně, že hnutí ANO a vláda to brzdí, takže nám to neprošlo ani po třech měsících nebo čtyřech, ani před tím čtením tenhle zákon. Víte, že vládě to úplně jedno, jestli tady týrají zvířata. Jako radši se řeší dotace Andreje Babiše. To je prostě opravdu jako celkově úplně otřesná situace. No dobře, no tak jsem podepsaný s Kalouskem nejenom Marochu, protože jsme chtěli, protože i oni tam byla vůle, nevím, jestli je tam teda Kalousek, ale minimálně poslanci TOP 09 tam jsou někteří, ale v uvozovkách. No tak je to TOP 09 SPD. Ale každý, kdo prošel komunální politikou, minimálně komunální politikou, tak ví, že jestliže se shodne protichůdně jinak orientované strany na rozumném návrhu, tak to není nic proti ničemu. No. To se děje běžně. Děje se to běžně na komunálu, děje se to běžně i ve sněmovně. Takže a my musíme skutečně na C22, takže snažím opakovaně, a znova vám řeknu extrém. K tomu teda nedošlo, pravda,
Ale já, kdybych měl zabránit a zpřísnit tresty, aby se netýrali zvířata, no tak vlastně optimální by bylo svým způsobem, že se takhle v té sněmovně dělá, aby ten zákon, když bychom ho prezentovali třeba na tiskovce, že to prošlo prvním čtením, no tak by třeba stál vedle sebe Kalousek s Okamurou zrovna. Dám hypotetický příklad. Jistě. Tak do pytle. No tak teda já se tam radši nepostavím, kdyby to bylo po retorice nějakých našich, jakoby třeba někoho, kdo nás třeba volil, nebo říkal, že nás volil. Takže radši necháme teda týrat ty zvířata a to téma neotevřeme. No tak super, no tak jestli taková je úvaha, tak to já vám zatím tím pánem kašlu na Kalouska a já se tam radši postavím, aby jsme zabránili tomu týrání těch zvířat. Jako jo, v vozovkách. No, takže bohužel, až tady bude přímá demokracie, o kterou usilujeme, a zákon o referendu, no tak se nebudu muset jako stavět vedle někoho třeba a budou to rozhodovat lidi, to je náš cíl. Ale teďka, kdy musíme pořád hledat 101 a pořád musíme hledat, aby jsme náš program prosadili a tyhle ty dobrý programový body. Zase zákaz zahalování. Tak dobře, to jsme si teda podepsali jenom my jako SPD, ale ano, už tím obcházím jiný strany, ta ne tyhle ty 5 strany, že ty mají 5 poslanců, takže nemá smysl, ale obcházím s tím i další strany, i ty, kteří stáli na tí tiskovce na nás, protože potřebujeme 101. A ptám se jich, jestli by to podpořili. No já chci, aby to prošlo. Zákaz islámského zahalování jako v Rakousku a v Dánsku, Belgii, ve Francii. No tak, nebo můžu dělat, to bych byl opravdu populista. Vůbec nespolupracovat s jinýma stranama a jenom mlátit prázdnou slámu v televizi, jak jsme to podali. Piráti. Jako to dělají Piráti, jako to dělá ODS, mimochodem, a tyhle ty strany. Vlastně nikomu, s nikým to neprojednají. Jo, dokonce Piráti jsou typický, že ani nepodávají ty návrhy zákonů nějak ty zásadní. Oni žádný návrh na digitalizaci nepodali. Nic, to je vždycky jenom, a je už jenom krok s rokem slyšel. Nic, ani jeden nemají ten návrh. Ani není ve sněmovně takový návrh. Dokonce oni mluví o referendu a jak víte, tak si sami žádný zákon nepodali ani. A říkají, jak ti referendum. To je typický, jak je ty média mají rádi. To je typický vyrán. Oni vůbec nepodali ty návrhy do sněmovny. Vždycky se jenom přiřívá jako verbálně polívku, protože jim ty média dávají prostor. A v podstatě a jenom kritizujou. Jo, takže ano, tak nemají potřebu se pak taky stavět vedle někoho jiného a zatím to stačí, že jenom mlátí pravou slavu. A když to ty ostatní neprosadějí, tak mi řeknou, no vidíte, my jsme říkali, že se to má dělat takhle. Sami návrh nepodají a jenom kritizujou. Já k tomu přistupuju jinak, protože to je opravdu populismus nejhorší zina. Já my si dáme práci s tím připravovat ty zákony, předložíme to, snažíme se lobovat za ty zákony všema silama a samozřejmě se to snažíme posouvat. Že? Teď bych šel k daleko důležitějším problému. Budete projednávat, všechno se to zdrželo tím hlasováním o nedůvěře vládě, budete projednávat Istanbulskou úmluvu. My jsme tady měli pořád o tom, kde to Jirka Kobza perfektně vysvětloval, měl jsem tady ještě pana Zdenka Chytru. Ale to mi, co je problém. Za prvé, Andrej Babiš prohlásil, že globální pakty se mu nelíbí, že je nepodepíše, ale proti Istanbulské úmluvě, že není. A bohužel to řekl i prezident Miloš Zeman. A nedávno jsem čet, tenhle ten týden jsem čet vyjádření pana Kováčika, což je, myslím, předseda klubu, poslaneckého klubu KSČM, že proti tomu není ani KSČM. No. Já se ptám, jestli víš, zdali vůbec pan prezident Zeman a pan premiér vědí všechno o té Istanbulské úmluvě, včetně těch dodatků, které tam jsou, ty nebezpečné, ty zepředu se píše jenom o právách žen a dětí, ale tamto, že stačí, aby žena měla dojem, že by jí mohl být režim někde v Arábii nebezpečný a my jsme povinni ji přijmout jako migranta s celou její rodinou a zabezpečit jí těmi penězi, které jsou předepsané. Vědí toto ti politici, Tomio? Oni to ví všichni. Všichni to ví. Já už jsem, já v parlamentu jsem sice ne dlouho, a nějakou dobu jednal jsem xkrát s lidmi z Pražského hradu, jednal jsem xkrát, samozřejmě tak je to rutina, já s nimi jednám, pořád jednám s různými ministry, pořád jednám s vládou, pořád ke každému zákonu jsou i každému těm úmluvám, těch tam máme x pořadí, není to jenom Istanbulská úmluva, ale jsou to úmluvy třeba různý část hospodářského charakteru, různý bilaterální vztahů s jinými zeměmi. K tomu je vždycky obsáhlá analýza přirozená. Obsáhlá profesionální analýza, co to přináší pro Českou republiku, co to nepřináší.
je to zcela profesionální, ty úředníci, ty odbory na Hradě, zcela profesionálně to připravujou. Jo, jsou to rutinéři, jsou to profíci, takže bohužel musím konstatovat, že oni to ví, ty lidi. Ví to i pan prezident, ví to i pan prezident, ví to i Andrej Babiš. Byť sám víte, že Andrej Babiš dokonce přes 14 dny předsedal té radě vládě, která to projednávala. Předsedal to, předsedal tomu, z toho, já jsem zjistil i fotku na internetu, kde on sedí v čele. A na té radě vládě si odhlasovali za přítomnosti fyzicky Andreje Babiše, že je dokonce potřeba ve sněmovně urychleně přijmout tu Istanbulskou úmluvu. Slovo urychleně je tam. A členy té rady vlády jsou různé neziskovky politické. Pozor. Jo, to znamená, proto říkám, že Andrej Babiš sedí na dvou židlích. Dobře, díky tomu má možná 30%, my díky tomu máme třeba 10, možná nám teďka kleslo. Ale prostě držíme program a je jasné, co prosazujeme. My prostě SPD nelavíruje. Prostě my jasně říkáme, že ta Istanbulská úmluva jsme proti a není to jenom z toho důvodu, co jsi říkal. To je prostě absolutní neomarxismus, kdy nám tady prostě někdo zvenčí, ze zahraničí, nám říká prostě, že jsou tady nějaké skupiny obyvatel uměle vytvořené, například genderového charakteru, že prostě, že někomu je víc ubližováno, někomu snad míň, potenciálně, takže určíme politické neziskové organizace, které na to budou dohlížet a které za to budou stát peníze, to je ten návrh Istanbulské úmluvy. Dokonce to, tato mezinárodní úmluva pak bude nadřazená českému národnímu právu, české národní legislativě. To znamená, ty politické neziskovky tady budou mít větší vliv než vůbec parlament. Ano, v podstatě oni jsou nad soudy, nad policií. Ano, ano, ano. To znamená, tohle to je úplně proti patriotistickému a vlastenskému smýšlení SPD. Že my si myslíme, že jsme prostě svobodný, suverénní stát. My tomu prostě se snažíme o to, aby to tak bylo v SPD. Jsme, jak vidíte, jediní dokonce už parlamentu. I KSČM, i pan prezident dokonce už týhletý pozici oslabuje. A my říkáme, my přeci máme svoje zákony, když nám to tady funguje tyhle ty věci, když je týraná žena, jsou tato adekvátní tresty, funguje to, ano, je otázkou délka soudu, ale prostě funguje to, z toho pohledu máme naše právní to, máme svůj parlament, máme tady svoji legislativu, na základě politické soutěže politických programů máme tady volby, kde se přijímají zákony, proč nám má někdo z Istanbulu nebo ze zahraničí, v uvozovkách Istanbulu říkat, co tady máme dělat. A jak se máme jinak chovat a že když se tak chovat nebudeme, tak nás potrestá, ale ne nějaký ještě zvolený orgán. A že nás potrestá a nabonzuje nějaká politická neziskovka, která je placená Bůh ví odkud ze zahraničí a zcela beztrestně to tady budeme moct tady vyvíjet takovou činnost. To znamená, to jsou ty důvody, proč my jsme proti, úplně principiálně proti. A přeci když jakákoliv dobrá myšlenka, která u nás chybí, tak mi věřte, že v tom parlamentu s tou myšlenkou určitě bychom přišli my, nebo i třeba nějaká jiná strana ze svého pohledu a minimálně by o tom začala mluvit. Jo, ze svého pohledu programu samozřejmě, jo, takže to může pro někoho dobré, pro jejich voliče, pro naše třeba ne. Takže to zase funguje dobře, všichni umíme mluvit a všichni vidíme, co se děje, takže to, že se ty strany snaží prosadit nějak svůj program, více či méně, a různými způsoby a různou šikovností, že někdo třeba nadává, dělá antikampaně a je zprostej, a někdo fakt připravuje zákony, ale minimálně, že jako to tam je prostě a zase ti problémů není, jakoby nejsou ty problémy tak neviditelný, aby je někdo nepojmenovával, jo. Ale znova říkám otázku, jak je pojmenuje a z jakého pohledu, jo. To znamená, bohužel je to tak, jak říkáš, že prostě tihleti politici vidíte aspoň proč SPD a proč ne ty ostatní? Co k tomu mám dodat? Ale ono to není úplně všechno. No ale ještě to hlasování, pozor, to hlasování bude teprve, budeme se snažit pochopit a vytvořit tlak, tak uvidíme, když se nám palce. No ale já to nevidím dobře, protože ano, v rámci poslušnosti vůči svému vůdci, že jo, Andreji Babišovi, KSČM prohlásilo, že to podpoří a ty pidi strany, ty jsou samozřejmě proto. Takže to nevidím dobře, ale on tady je další. No ale vzpomeň si na globální pakt o migraci. My jsme globální pakt OSN v září, kdy jsme to navrhli jako bod na schůzi sněmovny a díky hlasům ostatních stran jsme o to přesvědčili, aby hlasovali pro zařazení toho bodu. No. Skutečně byl zařazen v září. Celý den až do večera jsme představovali já, Jirka Kobza a další ten globální pakt. Poslanci si to poslechli. Pak jsme navrhli usnesení, aby to zamítla Česká republika, aby to odmítla. Jediní, kdo hlasovali pro odmítnutí v září, jsme byli my jako SPD. Hnutí ANO, celá vláda, další,
odmítli hlasovat pro odmítnutí. No, ale podařilo se nám prosadit druhé usnesení, že do 15. listopadu musí vláda dát stanovisko, s kterým teda pojede do toho Maroka. No a přinutili jsme Andreje Babiše, aby se na to podívali tím pádem, když teda už sněmovna dala usnesení díky nám, díky tomu nám i zaznému bodu, zjistil, že je to volebně průšvih, ne, že by on s tím nesouhlasil. On s tím souhlasil, že jo, teď se o tom hlasovalo, on to chtěl prosadit a 2 roky to připravovali, ty podpůrní stanoviska, jezdili do toho OSN, to všichni víme, že ve sněmovně, to z toho byly normálně oficiální zápisy. No a najednou v té době v září ještě odstoupilo jenom USA a Maďarsko. No jo, jenže najednou mezi tím odstoupilo Rakousko. Najednou Polsko řeklo, že taky zvažuje. Takže Andrej Babiš se na to zaměřil, zavětřil, jak on to dělá. Aha, tak to by nám mohlo ubrat body. Tady Okamura upozornil, Okamura zvedl, jo. A teďka vidíme, že asi měl pravdu, protože i ty země okolo začínají váhat. Tak se na to podívali. Rakousko, Dánsko. A koukal, že vítrvané tímhletím směrem a nakonec řekli, že to budou odmítat. Takže vidíte, že ta práce SPD přináší ovoce, jo, byť si ho třeba přivlastní potom Andrej Babiš, jako a stejně jako on říká, že zvýšili tam důchody, ale vždycky zapomene říct, že to bylo i díky hlasům SPD, protože on nemá tu 101. A bylo to ještě v době, kdy tady nebyla ta vláda ČSSD. Pozor, jo, bylo to ještě na jaře, bylo to v první polovině roku to hlasování. To vždycky zapomene říct, jo, si to vždycky přivlastní. Jo, takže, já vím. Takže to je takový trošku člověk, který samozřejmě je to politik, takže si přivlastní věci, které sám ani nemůže prosadit, nebo ani nejsou jeho nápadem a původně byli dokonce proti. Ale vidíte, že má smysl, takže já neříkám, že Istanbulskou mluvu se nám podaří zvrátit, snažíme se na to upozorňovat, snažíme se to pojmenovávat. No a blbý je, že prezident Zeman samozřejmě tohle to zrovna nepodržel, jako jo, takže uvidíme. No, ale ono to není všechno, to mi. No. Teď jsem nedávno četl takový materiál, že v tom Maroku do toho Marrakeše, že stačí, aby tam ten zástupce toho státu přijel, protože tam se nebude hlasovat, ale už jenom pouhá účast na té konferenci o těch globálních paktech, teď hovořím, tak vyjadřuje souhlas toho státu. Aniž by se tam hlasovalo, to je jedna věc. A druhá věc, to jsem četl dneska nebo včera, Evropská komise vydala prohlášení, že v rámci znění Lisabonské smlouvy podepíše globální pakty jak o migraci, tak o uprchlících Evropská unie, tedy Evropská komise, za všechny členské státy Evropské unie a bude to platit i pro ty státy, které ten globální pakt odmítly. Tak co bychom potom mohli dělat? Prosím, já už jsem slyšel z Maďarska, že by to nerespektovali. Tak co by udělala Česká republika? Tak, já myslím, že jsou to jasné otázky, tam jasné odpovědi. Tak zaprvé ten Marrakeš. Já jsem se na to, Babiš, protože má zrovna shodou okolností, ano. Tak jsem se ho nestačil teda zeptat ani včera, ani dnes, protože nebyl ve sněmovně. Ale má přijít pátek. A on sám mi přes Jardu Faltýnka, Jaroslav Faltýnka, předseda, místo předseda hnutí ANO, předseda poslaneckého klubu, Michel včera mi řekl, že mu Andrej Babiš říkal, že se se mnou chce sejít. Jo, že chce právě mluvit se mnou i o těch návrzích. To je ten výsledek ale té tiskavky, že jo? Jo. A zároveň, takže já se na tu schůzku chystám. Mám nejenom, že se budeme bavit o zákonech, ale mě zajímá i ta Marrakešská deklarace, i ten globální pakt o migraci. A ptal jsem se už Jardy Faltýnka na to včera a jenom řekl, že mi to sice nemůže potvrdit na 100%, ale že zaslechl, že by snad mohl Andrej Babiš zrušit účast ministrů českých na jakékoliv té konferenci v tom Maroku. Ano. Jo, ale nemám to potvrzený, je potřeba dál udělat ten tlak. Znova jsem už jsem to vysvětlil, že je to díky naší iniciativě, že jsme to už od září otevřeli ve sněmovně. Takže budu to vědět, cirka bych to měl vědět v pátek. Jo, jestli k té schůzce dojde, já myslím, že k ní dojde. Tak jo. Prosím, zavolej, no, protože to je velice důležitý pro náš národ. No, takže zeptám se na to, jo. A no. Takže to je zatím informace neoficiální, co mám, ale musím si to pozorovat, že ani pan Faltýnek, ani RFN nevěděl. Jo. Přesně tak. A druhá věc je, ten globální pakt o migraci, pardon, ještě to většinové hlasování. No tak to je problém. A problém je, že v současné době to nemůže být to většinové hlasování. Jo. V současné době to musí být to jednomyslné hlasování.
No a podle současných pravidel by skutečně museli zvyhnout ruku všechny členské státy, aby to platili. Ano. Nicméně, už je tady jeden precedent minulosti, který je, že jsem nečekal tuto otázku, já už jsem mu říkal i v svých projevech. A teď vám neřeknu, který to bylo hlasování, jestli to nebylo něco ohledně pohonných hmot nebo něco. Něco chtěla Evropská unie prosadit, teď mi to vypadlo, ale já si určitě už nespomenu. Je to pár let zpátky, kde právě taky podle současných pravidel té Lisabonské smlouvy to muselo být jednomyslný hlasování. Ale oni to prosadili většinovým pod důvodem nějaký urgence nebo pod důvodem nějaký urgence nebo něco. Jo. Já už jsem o tom mluvil asi třikrát i ve sněmovně a teďka mi, že už to bylo asi před půl rokem, protože mi vypadlo, jaká kauza to bylo, co to bylo přesně za návrh. Jo. Ale byl to návrh, nevím, teď nevím, jestli to bylo sjednocení, něco ohledně pohonných hmot, nějaký regulace nebo takovýho něco. A tam si to vlastně vyzkoušela a v podstatě to byl totální diktát v podstatě té Evropské komise. V podstatě to zvládli, ustáli to, protože to nebyla v podstatě nějaká věc, proti který by se finálně to stálo těm všem členským zemím za to, aby se jako zbouřili, i ty, co byli proti. Takže oni udělali precedent, na který se můžou odkazovat. A teď právě by chtěli to zneužít znova už zásadní věci. Řeknu, hele, ale v minulosti už to takhle tohle. Ano, ano. A zase je tady urgence jo, nějaká a to v takových případech a tohle. Jo. Takže bohužel to nebezpečí je. Co s tím? Mě napadá jenom jedna jediná možnost. Jedna jediná, protože Andrej Babiš jako současná vláda nechce vystoupit z Evropské unie. Ani nechce umožnit referendum o členství v Evropské unii. My máme 22 hlasů, proto já to tady znova zopakuju, co jsem tady říkal v poslední době v pořadech. Jedinou šancí je uspět ve volbách do Evropského parlamentu v květnu. Jo? A už jsem to tady říkal v minulém pořadu, že my jdeme do voleb do Evropského parlamentu společně celá naše frakce. Dokonce má být i jednotné heslo. Já už ten návrh mám, nechám si to ještě pro sebe. Budou společné fotografie, plakáty, letáky, billboardy s Matem Salvínem a s Marine Le Pen. Že to jsou členové naší frakce, i Rakouší Svobodní, ale tak nejznámější naše tváře v naší frakci je dneska Matteo Salvini a Marine Le Pen. Prostě uděláme kampaň, všechny vlastenecké strany v Evropské unii dohromady. Už dneska ty vlastenecké strany dohromady mají skoro 80 europoslanců cirka, protože jsou tam dvě frakce. Jsou to frakce vlastně Svoboda a přímá demokracie, skoro okolností stejný název jako my, kterou vedl vlastně Nigel Farage tenkrát. Ten vystoupil z UKIP. Ale Britové už nebudou kandidovat, že v květnu, takže tady je celá řada vlasteneckých stran, je tady vlastně v podstatě k dispozici a Marine Le Pen a Matteo Salvini se to aktivně snaží dávat dohromady, a aby vznikla jedna velká frakce na základě naší frakce ENF, Evropa národů a svobody. Vlastně to ENF, ta zkratka znamená, je hodně používám na Facebooku Europe of Nation and Freedom, a of Nations a Freedom, pardon. A chtěl jsem jenom říct, že takže máme ambici mít přes 100 europoslanců, jo, a nejlépe by to bylo dobré mít dvoupětinovou, dvě pětiny, kde už je to určitý, samozřejmě, a mezi tím samozřejmě je jiná situace než před 5 lety. Takže dnes mají ty vlastenecké strany kolem 80 europoslanců, kdy se dají dohromady ty dvě frakce. Jenže teďka mezi tím ty strany zásadně posílily. Jo, italská Lega, tam měla předtím má pár europoslanců, dneska už jsou ve vládě, jo, a měli obrovský dvouciferní výsledek. Front National, no tak, Marine Le Pen, Front National, teď se přejmenovali na Rassemblement National, tak oni vyhráli před 5 lety ve Francii eurovolby, jo, jenom si to připomenout, to bylo překvapení, šok pro všechny ve Francii, oni vyhráli eurovolby, že jo, před 5 lety, proto oni mají nejvíc europoslanců ze všech vlastně v europarlamentu a Marine Le Pen byla tenkrát lídrem, že jo, to byl ten šok tenkrát, proč vlastně se obrovský se jim dostalo pozornosti v podstatě a kritiky a prostě antikampaní, jo. Takže oni už tam jdou vlastně z pozice, že měli opravdu velké množství europoslanců, nebo nevím, tuším, měli asi 20 dokonce, snad má Front National nebo takhle nějak, jo. A takže Rakouský Svobodný, ty taky posílili, jo. Oni mají dneska 4 europoslance, ale oni měli minulý volbách 21%, teď měli 27% ve volbách,
Jo? Jsme tady my SPD, který jsme ještě tenkrát neexistovali, tak doufám, že tam nějaký europoslanec bude, že samozřejmě. Jo? Takže má ty strany postupně posilujou. Gerd Wilders, Holandská strana pro svobodu, opět si polepšil volebním výsledkem, že v letošním roce. To znamená, dneska je skutečně reálná šance a posilují ty strany ve všech zemích, ve Švédsku, v Dánsku, ty vlastenecké strany. Ani nemluví o Polsku, že jo? Jo, to znamená o Maďarsku, že jo? Takže je otázkou, jak to bude, i když prezident Orbán je podpůrcem Evropské unie jinak, podpůrcem, chci říct. On je v té socialistické frakci, takže on je sice kritikem, ale na druhou stranu chce pokračovat v Evropské unii, takže takový je trošku naivní pohled. Ta Evropská unie mu dělá tak obrovské problémy a zároveň není schopen to prostě pojmenovat, že jo, tak to je takový, asi mají nějaký vnitřní tam problém, že nemůže prostě víc mluvit, jo, je to jako škoda, protože jinak samozřejmě taková osobnost by se hodila samozřejmě směrem té vlastenecké frakci, ale takže chci jenom říct, že takhle to teďka stavíme, takže ty volby do Evropského parlamentu to dokážou, můžou změnit tak, protože je důležité přijít v květnu k volbám, abychom samozřejmě i případné přijetí globálního paktu opět třeba revokovali nebo nastolili tu debatu znova. Tak teďka na tu poslední část první hodinky. Už od 17. listopadu jsou v Paříži ohromné demonstrace žlutých vest. Marine Le Pen se vyjádřila, že oni tvrdí, že nechtějí, aby se tam u nich vyjadřovali politici, že jsou to čistě apolitické protesty. U nás to mainstream prezentuje, jako, že to jsou protesty proti pohonným hmotám, není to pravda, je to protesty proti Macronovi, proti špatné životní úrovni ano, a proti ano, tomu, ano, že zvydají ano. daně, aby měli pro migranty. Ale Marine Le Pen jasně řekla, že výsledkem by měly být pád vlády, předčasné volby a odstoupení prezidenta Macrona. Ty protesty, ty zelené vesty, nebo žluté vesty, mají naplánované díl, jako na delší dobu. Jak se na to díváš, na tyto masové protesty? To je první země, která se proti té politice promigrační a odrbávající vlastní lidi, protože Francie v tom grafu, dneska to vyšlo, dokonce na novinkách jsem to viděl, tak je nejvíce zdaněnou zemí světa. Tak se vůbec těm lidem nedivím. Jak to vnímá SPD a jak to vnímáš ty osobně? Ty? No, jenom bych trošku jenom poznamenal, protože ve Francii, ohledně podnikání ve Francii se mám nějaký malý přehled, protože já dělám léta už 20 let manažera v nadnárodní japonské cestovní kanceláři a ona má 27 poboček v Evropě, takže to vzájemně vidím ty audity, vidím ty zákony a Francie nemá problém jenom s obrovským zdaněním. Francie má obrovský problém i vůbec s pracovním právem a tak dále. Tam v podstatě není možno dát ani výpověď pořádně. Jo? A to není, že by se měli vypovídat, ale tam není možno dát ani třeba dvouměsíční výpověď s odstupným. Jo? Tam v podstatě není možno vůbec. Tam je to pracovní právo tak znehybnělé, tak zkostnatělé. Já vám dám příklad, jo? Já jsem na straně zaměstnanců, ale já vám dám ten extrém, co tam je. Firma má třeba nižší obraty. My jako Mickey Travel ve Francii po těch bombových útocích razantně spadly obraty firmy té pobočky toho japonského Mickey Travelu, té naší cestovky ve Francii. Protože prostě Japonci přestali lítat a Číňani taky, protože se báli kvůli bombovým útokům. Firma se propadla do ztráty asi na 3 roky, protože on se tam opakovalo těch pár let zpátky. A my jsme potřebovali propustit zaměstnance. Ta firma na to prostě neměla peníze, už ta pobočka. Tam jsou obrovské platy vysoké a obrovské ty odvody. A přestože to šlo, málem ta naše pobočka zkrachovala tam. Jo, a musela dostat dotace z mateřské firmy. Jo, vůbec, aby obrovské dotace z mateřské firmy, že ani za tohoto stavu nebylo možné snížit stav zaměstnanců. Přitom v ostatních segmentech oni by se zaměstnat mohli, protože zvláště cestovní ruch je postižen, že jo? Protože, ano. A zvláště asijský cestovní ruch, protože oni, když to vidějí, ty Japonci, Číňani z dálky, že někde ve Francii vaří bomba, jak jim to všechno splyne, řeknou, že je, tak to tam všude je nebezpečno, radši zrušíme zájezd. Jo? Když to přitom továrny, všechno výroba funguje dál, že jo? Tam jako v té zemi, to je velká země. To znamená, je to fatální, tam je až komunismus, bych řekl. Jo, tam je tak nepružný, nejenom daňový systém, tak neprůhledný. Na jakoukoliv věc, na jakoukoliv prostě prkotinu je potřeba si najímat právníka. Že se tom nikdo nevyzná u nich. Nikdo se v tom nevyzná. Takže ta Francie,
tak jak je nastavena za těch nekonečných socialistických prezidentů, tak opravdu je to problém, vám řeknu. Opravdu mají problém, vám řeknu. Jo, to znamená, jako ta země, výsledkem je, že ten, řekl bych, původní Francouz, ten je frustrován do obrovské míry, protože Francie není najednou jeho. Francie není Francie, ani v které už pořádně vyrůstal. V podstatě v mnohých místech už si ani nerozumí, vlastně, že jsou tam žijí lidé úplně o jiné kultury, no. Za některé pařížské čtvrtě. Tam není možno ani chodit venku už. Není možno pro bílou ženu už chodit ani venku. Mm. Jo, protože neustále terčem obtěžování a poznámek. Prostě tak to prostě je, protože oni, jo, to znamená, ta tradiční dobrá Francie se prostě jim ztrácí pod rukama a vzniká tahle ta obrovská frustrace. Samozřejmě bych jenom připomněl, že Francie má prezidentský systém, proto pád vlády nic neřeší, jo, protože prezident tam jmenuje vládu. Ano, ale jo, tam je, jo, je, ona, to, je to jiný systém, ona, než... Ona proto musí odstoupit i prezident. Ano, Macron. Jo, jenom to zdůrazňuju, ty jsi to samozřejmě věděl, jo, jenom říkám, že odvolat vlády, odvolat prezidenta. V podstatě je to už žábu na prameně prezident, že jo, ano, protože ano. Prezidentský systém, ten je ve Francii, je v Rusku, je v Polsku a je třeba ve Spojených státech, ano. Jo, to znamená, prezident jmenuje vládu, že jo, a vláda jsou v podstatě jenom, členové vlády, ministři jsou v podstatě jenom výkonní manažeři, jo. My mimochodem taky tento systém prosazujeme jako SPD, ale prezident musí být i odvolatelný zároveň, co v Čechách není, jo, aby to byla pojistka, vlastně ta občanská pojistka, a vlastně tím pádem by jsme odstranili ten problém, že ministři jsou nějaký politický trafikanti, který v podstatě, jako byl pan Stropnický, který nebyl ani odborníkem na obranu, ale protože byl hlavní tváří, Andrej Babiš se mu chtěl zavděčit, aby prostě dělal dobrotu, tak mu dal prostě místa, který vůbec jako, proto to všechno tam stagnovalo, že on se nevyznal, že vůbec, jo. Jo, to znamená, to samozřejmě je sice dobrý model, ale na druhou stranu musí být odvolatelný ten prezident, to vždycky vázne už, a musí samozřejmě, jo, a ten, tam je potom ta žába naplně. Takže já s Marin samozřejmě souhlasím, mimochodem, já jsem s ním mluvil na poslední 14. v Sofii, teď s ní bude mluvit Radim Fiala, teďka tento víkend v sobotu je další setkání, máme jako poradu s Marin, tentokrát je to v Bruselu, pořádá to členská strana naší frakce Vlámský zájem, Vláms Belang, je to belgická parlamentní strana, mají i europoslance, ty to teďka pořádají, tam tentokrát nejedu už toho 8. jo, jako pojet tam Radim, mimochodem tam máme setkání i se Stephen Bannonem, že jo, který byl hlavním strategem Donalda Trumpa, ten tam taky vystoupí na interním našem setkání. Ale já pojedu až příští měsíc, to má být v Itálii naše porada, naše konference, kde budeme nafocovat i tyhle ty billboardy podobně a kde bude Matteo Salvini přímo, bude tam samozřejmě Marina, další prostě hvězdy naší frakce a už budeme dokončovat strategii pro evropské volby. To znamená, to, co je ta moje message, to je, co jsem chtěl říct, že SPD není nějaká tady osamocená strana, která by v Evropském parlamentu neměla šanci. Naopak, jo, my jsme součástí velké frakce, která táhne za jeden pro vás a každý hlas europoslance bude potřeba z každé země a máme obrovskou šanci úplně změnit i složení Evropské komise. Pozor, to je potřeba zdůraznit. Sice Evropskou komisi se na ní dohadují jednotlivé země, není volená Evropským parlamentem, ale plně a tvrdě reflektuje, samozřejmě musí reflektovat výsledek voleb do Evropského parlamentu. Že jo? Protože to by bylo potom opravdu revoluce. Že jo? Jo? To znamená, je to skutečně vážení, jestli nedáme s dobrým výsledkem prostě tyto volby do Evropského parlamentu, no tak vám říkám, že během 5 let máme euro, že Andrej Babiš a všichni chtějí euro. Ano. Jo, akorát, že říkají, že teď zrovna v tomto okamžiku není vhodná doba, že je před volbama teďka. Jo, budou chtít euro, všech přijímají postupně, znamená to otevření hranic postupné, protože ano, oni říkají trefně, že nelegální migraci ne. Ale oni legalizují tu nelegální migraci. Proto jsou tady pořád ty fakty. Proto je ten Marrakeš. Proto chtějí tu novelu toho Dublinského protokolu. Proto chtějí globální pakt OSN o migraci. Pořád tlačí, všimněte si, že odmítli se kvóty. A po pár měsících už jsou tady další návrhy úmluv. Po pár měsících, ne po roce, po dvou. Další, který zase jiným způsobem jdou za stejným cílem je to legalizovat nelegální migraci. Všimněte si toho, jo? A teď si všímejte, jak už, i ta Istanbulská umluva je tohleto, jak ano. Už i ten Babiš, tam, kde to jde, tak to podporuje, jenom tam, kde jakoby už by to vzalo moc preference, tak jakoby na oko řekne to. A teď si vemte, když by to náhodou bylo to jednomyslné hlasování, teda to většinové hlasování, tak on pak pokročí ramenama, pozor, protože on je jak je silný v médiích. A co řekne, myslíte?
Vidíte, já jsem to odmítnout chtěl. To oni. No. Takhle on vždycky mluví. To já si mám zkušenosti jako s interní jednání. To ne já, přitom on to řekl. Jo, to oni řekne. Třeba on dal pokyn někde hnutí, ano. A oni pak mi říkají interně ty poslanci, počkejte, nám to řekl Andrej Babiš, že tak máme udělat. A on přímo, já jsem mu řekl i v minulosti, já teďka nebudu jmenovat toho poslance, ale on to přesně ví, o koho šlo, je to známý poslanec za hnutí, ano. A já jsem řekl, tak pane premiére, tak zavolejte tomu vašemu poslanci, ať sem jde. On mu fakt zavolal. Já jsem u toho seděl. A on mu říkal, teď já jsem vám to neříkal, říkal Andrej Babiš tomu poslanci. A on říkal, ale vy jste mi to říkal, ale šéfe. Jo, říkal, to ne, to jsem vám neříkal, to jste to špatně pochopil. Jo, on prostě řekne i přímý konfrontaci, v podstatě zaleže. A řekne, já ne, to oni. Jo, jako jo, jo. To znamená, to je opravdu jako komplikovaný člověk v tomhletom, že není přímej prostě, jo. A no, dělá to fikaně, no. Jo, to znamená, já jenom chci říct, že takže opravdu je to nebezpečný, takže ty evropské volby, já vím, že budou mít nízkou účast, jo. Minulý eurovolby měly účast 18% jenom. To znamená, na jeden mandát stačilo 70 000 hlasů. To se stalo Svobodným tenkrát. Který má jeden jediný mandát, ale už mít evidentně nebudou, že jo, protože má asi 1%. No, nás volilo nějaké 540 000 voličů. To znamená, i kdyby přišla k volbám polovina našich voličů, tak můžeme mít třeba 3 europoslance. Jo, takže teď je skutečně strašně důležitý. Bylo by to potřeba jich mít víc samozřejmě. A abychom jasně ukázali, že ten trend v České republice je jiný. Potom si popovídáme po přestávce, protože máme teď 21. hodinu, ale protože Tomio tady dostal něco od Mikuláše, tak si uděláme to teď... To spíš odsoní a byl to výborný dort. No, mimochodem, Vladimíre, ty máš skvělou manželku. Jenom, že je dobrá moderátorka, dělá hezký pořady, ale mám tady, musím se pochlubit tady posluchačům, ale že já jsem měl přímo ze sněmovny, samozřejmě jsem nevečeřel nic jako obvykle, tak tady dostal vždycky koláč nebo dort, který Soňa... To není všechno. Který Soňa upeče, takže teď jsem to tady skonzumoval, no a opravdu máš jako zlatíčko za manželku, no. Já vím. No. Takže, vážení posluchači, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. Tomio tam má připravené ještě jedno mikulářské překvapení a za 4 hodinky se můžete už volat anebo jak píšete SMSky a slibuju vám, že to o těch 10 minut až 4 hodinky protáhneme, abychom vás nekrátili na času. Takže teď si pustíme třeba Hanu a Petra Orlichovi. Je po přestávce, už tady zase sedíme, takže to bylo ještě jednou dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer. A protože už tady zapínám telefon, tak hned vemu první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. U telefonu Petr, já jsem se chtěl zeptat pana Okamury. Mohu? Ano, povídejte, posloucháme. Poslal jsem SPD odkaz Edvarda Beneše, jestli to dostali. Tak dobrý večer, děkuju, ale já nevím, protože nevím, kam jste to poslal, protože nás je... No, a kam se to posílal? On to měl dodat pan Kalvoda z Krkonoš. Jo, jako Broňa Kalvoda. No tak to možná dal našemu poslanci výchovy z Libereckého kraje. On je problém, že nás jako v SPD pracuje jenom s tom jako zaměstnání, tak je nás asi 60 nebo 70, jo. A těch e-mailové adresy nekonečně. Já nevím, na jakou adresu to šlo. A jak víte, v SPD nás tisíce. Broňka Kalvodu samozřejmě znám, je to místopředseda SPD Libereckého kraje, ale já ho vidím tak jednou za měsíc a půl na nějakém stranickém grémiu. To znamená, když tak se, jestli ho znáte, toho Broňka, tak se prosím vás na to zeptejte, protože jejich poslanec je Radek Vích, s tím jsem v kontaktu pochopitelně velmi často, protože sedíme spolu ve sněmovně, no takže ať mu to předá, Radek se na to podívá a řekne nám, není problém, ale bohužel ta strana je tak rozvětvená, že já právě nevím, kde a jo, co. Jo, ale tohle ta tabulka je. Tak já vám moc krát děkuju, ale protože vás je strašně moc, tak prosím, abyste... Jo, jako připomeňte Broňkovi, ať to dá takový výchovy, jo? Děkuju, naschledanou. Tak, abychom byli spravedliví, tak já teď vemu zase jeden telefonát. Pardon, jednu SMSku, protože těch je taky hodně.
Tak jenom si vypnu zvonění tady a beru první SMSku. A pro vás, vážení posluchači, jednu SMSku, jeden telefonát. Teď je čas na SMSku. Dobrý večer do studia a Tomiovi, chtěl jsem se Tomi zeptat, zda jako hnutí SPD již podalo nebo by mohlo podat návrh na zakázání neziskovek typu George Soroše, Open Fund, Open Society Fund, těch politických, aby byly tak jako v Rusku a ve Spojených státech zakázaný. Je možné, že byste mohli mít i podporu hnutí ANO, protože jak se ukazuje, tak ty neziskovky jdou převážně proti Babišovi. S pozdravím, kamionák Václav. Děkuju, ale je to přesně naopak. Podpora hnutí ANO nebude, protože já vám řeknu, jak to je. Jo, dám vám konkrétní příklad. Vzpomeňte, jak Andrej Babiš před cirka měsícem a půl řekl, že sníží peníze politickým neziskovkám. O 3 miliardy. A oni na ně udělali bububu, řekl to tuším v pátek, a už v pondělí vyhlašoval na tiskovce, že nejenom, že nesníží, ale dokonce v návrhu rozpočtu 2019, který projde, je zvýšení peněz pro politické neziskovky. Takže on, hnutí ANO, spolu s ČSSD a KSČM zvyšují ty peníze politickým neziskovkám. Oni mu to vysvětlili, on se lekl hnedka a řekl, nechce si dělat problémy, nechce, aby mu byly antikampaně proti němu, tak zase vyměnil prostě svoje názory už zase za peníze a vlastní prospěch a je to problém. To znamená, je to přesně naopak a už jsme tady mluvili o Istanbulské úmluvě. Veď on teďka před 14 dny přímo na radě vládě ve spolupráci s neziskovkami dokonce vyzvali k urychlenému přijetí Istanbulské úmluvy. No tak bohužel je ten stav takto negativní, ale k vašemu dotazu. Určitě to máme v legislativním plánu. Teďka teda nejbližší legislativní plán na 3 měsíce. Já jsem tady mluvil už o našich zákonech, to tady mluvím pokaždé, které jsme předložili za první rok. Už je jich tam obrovská, velké množství, přesně v souladu s programem, všechny ty zásadní tam jsou. Teď na nejbližší 3 měsíce máme v legislativním plánu, už to máme hodně rozdělaný. Zaprvé chceme navrhnout, aby základní minimální důchod kopíroval výši minimální mzdy. To znamená, to za invalidní a starobní důchody by byly, vždycky se rovnaly minimální mzdě, což letos je to 12 200, příští rok přes 11 000 a od té částky zásluhově. Jo, protože prostě za ty důchody do těch 13 tisíce prostě nedá vyžít. Nedá se z nich vyžít. Jo? A to ani nemluvím, když třeba ještě prostě zemře partner, nebo v případě těch invalidů, kterým je třeba hodně, jsou v mladém věku, nějaký pracovní úraz, no tak to v podstatě, kdyby neměli rodiče, až jim zemřou rodiče, to jsou důchody 6-7 tisíc, to je prostě hrozný. Takže tento návrh tam máme. Samozřejmě otázku, kde se na to vezmou peníze, a my víme. Tak ať Andrej Babiš vysvětlí, proč jsou ty peníze těm neziskovkám a tak dále. Jo, a proč zvyšují dávky nepřizpůsobivým od příštího roku. To znamená, druhým naším návrhem je lichva, zastropování lichvy, to máme v programu. To znamená, ve většině zemí Evropské unie platí, že od určitého úroku už je ta smlouva protiprávní. Jo, takže plátce například, kdokoliv, kdo by podepsal smlouvu, kde je třeba úroková sazba vyšší než 10%, tak by byla úplně neplatná. To znamená, kdyby mu ten lichvář půjčil peníze, by v podstatě člověk ani nemusí vracet. A takže my tohle to připravujeme, ten návrh. Já už jsem ho navrhl před 4 rokama, byl mi zamítnut tenkrát, až ve třetím čtení ovšem, těsně, protože tam v minulém volebním období obrovský lobbying, já si to pamatuju, nebankovních institucí zlobovali poslance KDU, ČSSD, hnutí ANO a ČSSD, až ve třetím čtení mi to zamítli těsně, protože větší země to platí za zastropování těch úroků. A poslední, co tam máme návrh ještě, který chystáme, jsou ty exekuce. Jo, protože Babišova vláda zklamala, už jsem o tom mluvil, o tom insolvenčním zákonu, vůbec nepomáhala lidem v dluhových pastech, takže chystáme novelu zákona, abychom třeba udělali to, tam chceme navrhnout, aby se nejprve platila jistina, až poté ty poplatky. Dnes je to opačně, proto se ti lidi nemůžou doplatit, protože úplně úroky astronomicky z nějakých poplatků a vůbec nedostanou na splácení ty jistiny. A druhou věc, co tam chceme dát, je, aby se zastropovaly úroky v okamžiku soudního rozsudku. Že dnes to roste nekonečně úplně. Jo? Takže třeba tyto věci chceme taky tam dát advokáta ex offo, v případě, že ten člověk má prostě vůli splácet, aby jako to bývá u soudů, kde je člověk nemajetný člověk. Tak, protože spousta exekucí vzniká tak, respektive pokračuje tak a není dořešena, lidé se dostaví do dluhových pastí, protože jenom se nevyznají v té spleti zákonu, přitom by to zvládli. Takže a samozřejmě v té další fázi chceme se podívat i na ty neziskovky. A my chceme navrhnout, já se omlouvám, Vladimír, už je nervózním, že volá spoustu lidí, chceme navrhnout,
aby všechny neziskovky, které mají příjem ze zahraničí vyšší než 500 000 korun ročně, tak aby se museli sami sebe označit za neziskové organizace financované ze zahraničí, ano. Aby všichni věděli, odkud vítrvané. V zákon fara. Tak, přesně. A dále samozřejmě chceme ukončit jakékoliv financování politických neziskovek. To ale bude tvrdý oříšek, protože obrovský odpor je. Hmm. A samozřejmě to bude cíle moje úplná likvidace fyzická. Hmm. Jo, ty tady budou dělat, statisícový demonstrace budou organizovat spolu s Českou televizí Vážení, takže to není sranda. Jo, jako, takže, no a když tady vidím, že se tady od nás odvrací nějaký volič kvůli tomu, že jsem se postavil na nějaký tiskovce, víte, mě to i trošku znejistuje, musím říct. Hmm. Jestli opravdu část našich voličů... Ne, oni lidi by měli věřit. No, jako vlastně chci jít za programem, nebo co tady vlastně řešíme. Tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit, děkuji. Dobrý večer, tady je Milan Severní Morava, zdravím vás oba. Já mám dotaz na pana Okamuru, jestli si je jistý, že bude zvolen ten dostatečný počet těch správných poslanců do toho Evropského parlamentu v souvislosti s tím globálním paktem, který má být podepsány v pondělí, kam se jedná o ten jeden bod, že tam je zákaz kritiky islámu, to znamená, že a že to údajně má být snad trestný čin, to znamená, že všichni ti kandidáti pronárodní a vlastenečtí v podstatě nebudou moci kritizovat ten islám a je to dobře načasované přesně ten podpis toho globálního paktu na předvolební kampaň do Evropského parlamentu, takže jestli by se pan Okamura k tomu mohl vyjádřit. Děkuji, nashledanou. No tak se týče volebního výsledku, tak to máte v rukou vy voliči. Jo, to znamená, já bych si přál, aby ten výsledek byl dobrý a máte to v rukou vy voliči. Jo, to znamená, já s tím nic jiného nemůžu udělat, víte, že je s ním po kampaních, snažíme se pořád něco předkládat, snažíme se jednat, takže je potřeba zburcovat lidi v rodině. Budou to úplně klíčové volby, protože SPD je v podstatě jedinou euroskeptickou stranou skutečně, kdy chceme ukončit současnou Evropskou unii, chceme změnit tu formu spolupráce na to, aby to byla spolupráce svobodných, suverénních států na základě vzájemně výhodný bilaterální smluv. Jako to bylo před Lisabonskou smlouvou. Teď to tady bylo nedávno ještě v celé Evropě. Ne, před Lisabonskou smlouvou. Teď to není tak dávno. My tady nevymýšlíme nějaký nereálný utopický model, který nikdo nezná. Stav před Lisabonskou smlouvou, to znamená bez diktátu Bruselu, když to řeknu krátce. Bez diktátu. A chceme zachovat volný pohyb osob občanů EU, volný pohyb zboží, peněz a občanů EU, to už jsem říkal, takže absolutně nemusím mít do obavy, že bychom byli nějaká izolovaná země, ale když si budeme moc chtít chránit hranice, tak si to rozhodneme sami všechno, nebude nám to nikdo určovat. To znamená, to je náš model, který my nabízíme, no a samozřejmě prosíme vás o podporu ve volbách, takže v jiných zemích, jak jezdím na ty porady naší frakce, už to jede naplno, tam už ti voliči prozřeli, to znamená, očekávají se velké výsledky prostě v Itálii, v Rakousku u mých kolegů z frakce, tak doufám, že český volič nedá na ty antikampaně proti nám a to, jak se tady pořád je špína, a řekne si, vlastně nic se neprokázalo, nic se nepotvrdilo. Omlouvám se, já řeknu ještě pár vět, teď jsem to říkal na tiskovce v úterý. Vy ta kauza Lety, jak jsem byl osočen za to, že zpochybňují holokaust v kauze Lety. Vzpomeňte, že na jaře, jaká to byla dvouměsíční kampaň těch médií propojený s politickými neziskovkama, DVTV a další bakalový média, Český rozhlasy a tak dále, Česká televize. No a tento týden státní zastupitelství potvrdilo rozhodnutí policie, ještě to přeskoumali, že Okamura nejenže se nedopustil žádného trestného činu, ale dokonce neřekl nic nepravdivého. A vzpomeňte, že kvůli tomu jsem měl být odvolán z místa předsedy sněmovny. Mělo být oslabeno SPD. Pojďte na ty obrovský antikampaně, takzvané demožumpy, omlouvám se tohletoho slova už, jo, který úplně mě chtěli zlikvidovat společně s českýma médiama. Udělali ze mě popírače holokaustu, mám nějakého nacistu a fašistu. Přitom se ukázal čelí na bílým, jsem vůbec nic nezpochybňoval. Naopak my plně ctíme památku všech obětí fašismu a nacismu. Kdo mě sleduje, ví, že já jsem jeden z nejčastějších účastníků pětních aktů dokonce. Naopak nikdy jsem tam neviděl pana Bartoše třeba z Pirátů. Na ani jednom pětním aktu nebyl. Ani jednou jsem ho neviděl. Ani jednou jsem neviděl na tom pětním aktu, které jsou oficiálními akcemi sněmovny a je hodně třeba předsedu ODS Fialu. Ani jednou jsem je tam neviděl. Jo, to znamená, jako... Ten svět se opravdu na ruby označí, obrací, takže to je opravdu zajímavé. Tady zajímavý dotaz. Dobrý den, co si myslíte o vztahu prezidenta a Babiše? Ptá se Robert Skladna.
Já do jejich vztahu nevidím, ale těžko říct. Já jsem se totiž ani jednoho nikdy neptal na to, jaký mají vztah s tím druhým. Hmm. Že mě to vlastně nikdy ani nezajímalo, co se já přiznám. Mě zajímá, jaký máme my vztahy, který směřují k prosazování našeho programu. A v podstatě se spíš soustředím na to, abych si nastavoval to tak, abychom prosadili to smělenství byli. Já upřímně, že nevím, já to nejsem schopen odpovědět. Co si myslím, no tak já nevím. No, tak je to jejich věc. Já vlastně, no tak je to věc nás všech asi, jako když je ten premiér a prezident, ale nevím, co si o tom říct, protože no tak nevím, já jsem se ani tak vezmeme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Mirek, východní Čechy, já vás zdravím, pane Kabal, i vašeho hosta Tomia. Jsem velmi rád zase, že u vás jako ve studiu a chtěl bych se jdeme tomu zeptat, jsem teda členem SPD, takže samozřejmě vám určitě dávám hlas, tak asi v oblasti jednu do Evropského parlamentu a dozvědeme tomu všechny, jdeme tomu zeptat Tomia. Samozřejmě, jakým způsobem čas vlastně poslouchá veřejnoprávní média českého zase televizi, jaký jeho názor, že to bych například jdeme tomu souvislosti s Ukrajinou, jaká to je úplně pro ukrajinská vlastně propaganda a de facto ta dehonestace vlastně toho Ruska, to znamená ta reakce, teď jdeme tomu v tom Perském zálivu a podobně. Jaký má to názor a jestli nějaký způsob nějaká šance, že by aspoň v těch veřejnoprávních médiích trochu mohli zazít nějaké jiné názory, protože oni se myslí samozřejmě zvou, už jsou vlastně nějaký jako prověřený lidi, který v podstatě dají tu správnou odpověď. Takže děkuju moc za odpověď, to budu poslouchat. Děkuju. Tak já začnu odzadu. Bohužel ta šance na tu změnu veřejnoprávních médií je v současném poslanecké sněmovně malá. Vkládal jsem na jaře naděje do hnutí ANO, kdy jsme jednali, že bychom SPD mohlo být součástí vládní konstelace. Jedna z mnoha podmínek, které jsme měli už napsané na papíru, bylo, že prostě shodíme dvakrát ty zprávy České televize. To je totiž ze zákona, že když poslanecká sněmovna neodsouhlasí dvě zprávy o činnosti České televize za sebou, a teď tam zrovna jsou dvě za sebou, protože nebyla ještě odsouhlasena ta, která je dva roky stará, ani ta zlomčka, ono se tam dočin akumulovalo náhodně, tak musí být odvolána celá rada České televize a tím pádem padá i generální ředitel. A došlo by k zásadní změně. No jo, jenže ty zprávy už jsou tam půl roku, Andrej Babiš opět začal lavírovat, teď to vypadá, že teda zamítnuty nebudou a Česká televize běží dál, jak to vlastně. To samá situace, opět dvakrát by musela být schozená ta zpráva je u Českého rozhlasu. Tak o nich už se hlasovalo dílčím způsobem, myslím, tam byly asi tři, byla o hospodaření a o činnosti. O hospodaření už tam bylo, o činnosti ta jedna taky. No a my jsme byli jediný, co hlasovali proti. No, nespadlo to. Jediný jsme byli, co hlasovali proti. Přitom se na ten Český rozhlas stěžují všichni. Já vám řeknu, vážení přátelé, já myslím, že by skutečně měli. Já jsem opravdu nebudu se navážet do Andreje Babiše jako ti ostatní těma nadávkama a útokama. Vidíte, že já jsem věcný. Já vám vždycky řeknu programový bod a jak hlasovali, co říkali a jak hlasujeme my. Takže doufám, že to neberete jako nějakou antikampaně útoky na Andreje Babiše. To ne. Já se striktně držím žádné osobní útoky, pouze konkrétní argumenty, jak hlasovali, co říkali a jak bychom hlasovali my. Takže opravdu, já když tohle to vidím, tak je to prostě smutný. Takže jedinou možností je prostě, bychom posílili ve volbách. A já vám garantuju, není to jenom volba do sněmovny, protože oni to vnímají všichni ten tlak. Vzpomeňte, jak jsem byl jediný, kdo minulé volební období mluvil o migraci. Potom zjistili, že Okamura dostal 10,6% najednou, že je to téma, který teda na to lidi slyšej. A já, který jsem nebyl populista, že jo, protože jsem to téma zvedl ještě v době, kdy mi nadávali do xenofobu rasistů a naopak jsem měl z toho ještě problémy. Tak v okamžiku, kdy už jsme to prošlapali tu cestu a už to téma se ukázalo, že je správný, tak ho samozřejmě Andrej Babiš si ho převzal a teďka si jako myslí lidi, že on to řeší, přitom zároveň tady přijímá Istanbulskou úmluvu a dojednával globální pakt, že jo. To znamená, a připravuje tady ty další věci tam prostě ještě dělá, že jo. To znamená, že je to potřeba sledovat, no takže ty volby do toho Evropského parlamentu, ty budou teďka klíčem k tomu, aby se další strany chytly za nos. A řekli si ty, tak opravdu budeme muset taky začít prosazovat další dílčí věci podobné, co tady prosazuje SPD, protože za nám chtějí vzít voliče, za druhé ti voliči na to slyší. Takhle to funguje, přeci nebudeme čekat jako na 3 roky ještě, kdy budou parlamentní volby. To znamená, ty evropské volby jsou z mnoha různých aspektů, že nejde jenom o zvolení europoslanců, ale i o signál na českou politickou scénu. A věřte mi, že ten signál funguje. Takže to je to, co se dá dělat na úvod. A hlavně ty Ukrajiny, no tak. Víte, ona už ta propaganda je tak jednostranná, že já to vidím, my slyšíme mezi lidma,
že čím dál víc, stejně jako ty útoky na Andreje Babiše, když se útočí nadávkama a nevěcně, tak to paradoxně to Andreje Babiše posiluje, protože český národ je takovej ochranářský a když se někomu moc ubližuje v úzovkách, tak v podstatě se jako zatvrdí ještě. Jo. Jenom ty útoky kvůli jeho synovi mu zvedly 6% preferenci. No, vidíte, no. A to znamená, chci jenom říct, že jenom mě trošku mrzí, že někdo míchá jako naše, že my programově vždycky kritizujeme, nabízíme naše řešení a trošku někdo pomíchal s tím, že kritizujeme jako ten demokratický blok, ale moc jsem to neslyšel od našich voličů, ale pár zpráv mi takový přišlo a to je, myslím, že je potřeba sledovat, co my říkáme. Ale druhá věc je ta, co jste říkal v té Ukrajině, no tak vy to vidíte, já si myslím, že čím dál víc lidí už začíná být na tu Ukrajinu trošku alergický. Ne jako na Ukrajince, stát Ukrajinu, já do toho nechci jako nějak to takhle pojmenovat, ale že to na to, že se příliš vychvaluje Ukrajina. Přitom všichni vidíme, jaký je to mafiánský stát, z kterého lidi utíkají, jaká je tam otřesná životní úroveň. Já jsem tam byl před 2 rokama, takže na jednu noc pozván zakarpatský Rusíny do zakarpatské Ukrajiny. A to byla součást Československa, že jo, do roku 38 nebo 39. Ne, to bylo, ano, do roku 38. No. A je to otřesná životní úroveň, opravdu. Je totálně rozkradená země, ani pole se neobdělávají, to bylo celý černý, jo. Prostě totálně, to je úplně neuvěřitelný, jo. A ty lidi jsou opravdu obrovsky frustrovaní, je to země, která je otevřeně, je ten režim prostě fašistický, to si řeknu na rovinu, protože dal prostor pravému sektoru, aby se prostě udrželi, což jsou vlastně pokračovatelé banderovců takzvaných. Proto třeba volinští Češi, to se tady tutlalo, jediný prezident Zeman na to poukázal tenkrát, že volinští Češi se, to je ta česká menšina tam, oni se nepřidali k Majdanu, že jo? A to bylo hrozně nepohodlný pro českou politiku, tenkrát Zaurálka, Sobotku a tu Babišovu. A proto je sem nevzali. Tak, jo, protože oni mají totiž jejich dědečkové a babičky, tenkrát z té generace po druhé světové válce. V každé rodině mají nějakého vzdáleného příbuzného, který byl zavražděn nebo upálen zaživa vlastně banderovci po druhé světové válce. Protože prostě banderovci jsou fašouni, ne, to jsou prostě nacisti v podstatě, že jo. A prostě kdokoliv, kdo nebyl jakoby Ukrajinec, tak ho prostě vraždili úplně a prostě ho chtěli likvidovat. Proto oni se nepřidali k Majdanu, když tam viděli pochodovat tyhle ty banderovce, respektive takzvaný pravý sektor. A v podstatě kyjevský režim, ukrajinský režim je vlastně zlegalizoval, že jo. Ono se to vlastně projeví tím, že zakázali tu ruštinu a tak dále. Dodnes není povolená rusínština. Pozor, to jsem se dozvěděl až tam. To vůbec, oni nejsou demokratickou zemí. Prostě, ne, nejsou. Jo, takže prostě tam jednoznačně jenom Ukrajinec, prostě, kdo není, kdo nejde s námi, je proti nám. Takže ten režim je to fakt jenom o politice tohleto. No a když to lidi vidějí a vidějí ty jednostranné útoky na to Rusko, tak i ten, kdo to Rusko třeba neměl původně rád, tak je to ten efekt toho Andreje Babiše. Přesně tak. A mám dojem, že čím dál víc občanů začíná být alergický, nejenom, že se útočí na Trumpa pořád, ale že se útočí na Putina pořád. No a takže vidíte, že možná, že se to už obrací, protože tyhle ty takzvaný uvozovka demokrati to přehánějí už s těma útokama a s tou dehonestací, no takže už snad to bude mít nějaký chladný vývoj, no. Tady máme SMS-ku, střídám to, tady byl telefonát, teď je SMS-ka. Dobrý večer, pánové, v týdnu s prezidentem se shodl Miloš Zeman s Jaromírem Soukupem, že v Istanbulské úmluvě není žádný problém. Chtělo by to dát vědět panu Soukupovi, co je ta Istanbulská úmluva zač. Piráti ve sněmovně, co mají projevy psané, tak mi přijde, že je mají napsané od někoho jiného, politicky zkušenějšího. Hodně úspěchů a zdraví vám oběma přeje Iva. Ale my jsme o tom už hovořili, o té Istanbulské, ale tady se jedná o to, že ani Jaromír Soukup proti Istanbulské úmluvě v podstatě nic neřekl. Tak to je otázkou na Mirka Soukupa, jak to vidí, já jsem se na to nikdy neptal, tak on není v politice, tak nevím, jaké má názory. Nicméně vím, že je nám velmi nakloněn. Možná to tady můžu říct, ale on říkal, že se to nestydí za ten názor. On nás volil před rokem. Jo, on to říká, volil nás jeho syn, takže má možná nějaký dílčí názory, má třeba jiný, je to možný, ale on nás volil přímo, Jaromír Soukup. Jo. A já jsem se ptal, jestli když to v úzkém kruhu zmíním, jestli mu nevadí, říkal, ne, že mu to nevadí, proto to tady, nebo ne v úzkém kruhu, že se to nestydí za tu informaci, že nás volil minulý volbách. To znamená, to je pochopitelně kladná informace, možná nějaké dílčí věci vidí jinak, ale těžko říct. Chce to zeptat se pana Soukupa, zkrátka. No, jasně, chce se to zeptat. Na druhou stranu,
Asi ne všichni voliči souhlasí se všemi našimi programovými body. Jo? Tak máme tady telefon. Jo, zase. Ale důležité je, že třeba principiálně asi většinou souhlasí. No. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Ivan Anglie, zdravím vás oba. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, proč zástupci koaličních a opozičních stran v čele s premiérem nepořádají taktické schůze o geopolitickém dění za zavřenými dveřmi. Přece není možné vyřešit nějaký problém a směřovat svůj zem někam s určitým cílem bez toho, abych rozpoznal taktiku, jaká je na nás uplatňována ze zhora a tím, že myslím, zejména ze strany iluminátů a to je další věc. To nemůžu vyřešit problém bez toho, aby ho uměl vyjmenovat. Ze strany Rockefellerů, Rothschildů a Soros je na nás vyvíjen nesmírný tlak se záměrem vytvořit jednu světovládu a vyhladit bílou rasu. Používají k tomu taktiku, kterou vy vůbec neprojednáváte. Já vás jenom přeruším. Já jsem se přeslechl. Vy říkáte, že se jakoby, proč se nepořádají jednání o geopolitické situaci za zavřenými otevřenými dveřmi, měl na mysli asi. Aby to viděla i veřejnost. Pane Ivane, když by byly zavřené dveře, tak se o tom, to znamená, že se o tom veřejnost nesmí dozvědět. No dobře. Ale zůstalo by to v těch lídrech, v těch politicích a oni by potom podle toho jednali, protože to, přece nemůžu. Ne, takhle politika, pane Ivane, takhle politika neprobíhá. No tak řekněte reportérům něco o iluminátech a oni se vám začnou smát. Protože já nevím. Nedivte se jim, když to řeknete reportérům, kteří jsou v mainstreamu, tak ty jsou placení za to, aby se tomu smáli. To znamená, jestli by to mělo mít nějaký význam, tak by to muselo být veřejné projednávání a ne za zavřenými dveřmi. Takže asi takhle. Platí ty prostředky, abych to tak dělal, jako oni přece na to mají právo si udělat svoje meetingy, ne? Jistě. Díky za zavolání a mějte se moc hezky. Naschledanou. To není zač, naschledanou. Tak já bych na to reagoval. No, on je a priori problém ten a naposled dneska jsem v jiné záležitosti vyzýval poslaneckou sněmovnu, aby jsme se sešli všichni u kulatého stolu a diskutovali prostě naskrz politické spektrum o zásadních věcech pro budoucnost České republiky. A dneska totiž vystoupil jakýsi poslanec Bláha z Hnutí ANO a začala tam dělat srdceryvné divadlo na mikrofon, kde říkal, že vyzývá všechny, aby se neměnili každý rok daně, aby se neměnili různé byrokratické podmínky. Já nevím, tak jsem se podíval, jsem na to šel pak reagovat, podíval jsem se nejdřív na internet, jestli náhodou se přenos poslanecké sněmovny v tu chvíli nevysílá v České televizi, protože jsem nevěřil svým uším. A šel jsem mu říct, jako, podívejte se, vy jste tady člen vládní strany ANO. Teď vy sami jste třeba přišli zákonem o EET. Hned další rok už ho novelizujete, protože bylo špatně. Vy pořád měníte podmínky. Vy pořád měníte nějaké podmínky ohledně nějaký hlášení a podobně. Vy jednou změníte a za rok už se to mění znova. Takže vy sami neděláte vůbec nic. Vy sami tady přece říkáte, že bude důchodová reforma. Jo, svolala se na tom před 4 rokama, že bude důchodová komise, kde byly přizváni opoziční strany. Ta komise se za hnutí ANO ČSSD a KDU ČSL v minulém volebním období rozpadla po 2 letech. Protože to nebyla, vůbec to nebyli schopný víc, takže žádná důchodová reforma není a důchody se záplatují vždycky rok na rok nějakou záplatou, místo aby v tom byl systém a i všichni důchodci do budoucna věděli, kolik budou mít a jaký budou mít nárůsty. A vy nám tady říkáte, že se máme sejít jednou a že by se věci neměly měnit prý 5 nebo 10 let. No s tím souhlasím, ale oni sami to nedělají. To znamená, je to skutečně problém, bych tady chtěl reagovat na posluchače. My to prosazujeme, aby i k té geopolitické situaci bychom si sedli k jednomu stolu, hlavně ty strany, co máme hodně mandátů, samozřejmě tady STAN nebo TOP 09, oni mají 5 poslanců, tak to v podstatě nemá ani zvliv, jo, ale aby jsme si řekli, kam má ta Česká ruka směřovat, jaká jsou nebezpečí, kdo to tady ovlivňuje a klidně z toho může být i mediální výstup, i výstup pro veřejnost, proč ne, já s vámi souhlasím, ale bohužel, ta vláda Andreje Babiše takovej má styl politiky, bohužel to vám říkám interně, že oni se vůbec nechtějí s někým v podstatě diskutovat. To všechno udělají sami a v podstatě ta diskuse není ani možná a dělají si to v podstatě proti tomu, co jste říkal vy. Jako, to znamená,
je to problém, opět říkám, nezbývá, než abychom, ano, nám jako SPD se dostává mnohem většího sluchu díky našim 22 mandátům. Jak už jsem říkal, už jsme tady prosadili různé věci, takže to je samozřejmě velký rozdíl proti minulém volebním období, takže se plně potvrzuje, že když máme víc hlasů, tak prostě ta naše politika se prosazuje lépe, ale musíme mít ještě více hlasů postupně, nebo ještě lepší dílčí volební výsledky, aby znova bylo ještě více slyšet, a pak to takhle můžeme dělat a budeme se o tom samozřejmě. K tomu se váže následující otázka. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i hosta pana Okamuru. Zajímalo by mě, kde pan předseda vidí problém, že od řádných voleb ztratili cirka 50% preferencí, nebo to jsou zmanipulované průzkumy od pana Ranochy z Kantar.cz? Prosím vás, já vůbec nevím, jaké průzkumy jsou vlastně správné, jo? Protože já myslím, že nám to do určité míry pokleslo. Jo, ale určitě ne na 5,5%, to víme, nám vždycky dávali 5,5% a pak jsme měli 10, nebo nám dávali 6 a vždycky to bylo 10. Jo. To znamená, že se SPD dává o 3, v průměru o 3-4% méně. To už jsem si všimnul, a to jsem v politice 5 let, nebo jak dlouho, a už jsem si to všimnul u každý průzkumu. Vždycky nevím, jestli protože neplatíme, nebo nevím proč. Jo. Ale vzpomeňte, jak nám dávali, i třeba před posledními volbami, nám dávali třeba 5-7%. A výsledek byl 10,6. Jo, jediná agentura SANEP nám dávala těch 10,6 tenkrát. Na všechny do jednoho nám dávali, i v nejlepším případě třeba 8 nám dávali. Jo, to znamená, že teď, když nám dává někdo 5,5, že nám dává 5,5 až 7,5, jsem viděl teďka, no tak je vidět, že minimálně 8-9 máme, že jo. Jo, to takhle je. Jo, a to i jako si přisíde odhadu. Nicméně, určitý pokles bych řekl, že je. Protože je pravdou, že Andrej Babiš nám vzal naše jedno z našich hlavních témat, a to je migrace. Jo? Přičemž lidi ještě nevidí, že nelze být probruselský a zároveň protimigrační. Je to jenom teďka chvilkový, že to lidi nepochopili, mnozí voliči. Nelze být probruselský a protimigrační. Že politika Evropské unie je založená na multikulturalismu a založená na globalismu. To je přímo idea Evropské unie. Proto lze to dílčím způsobem třeba zbrzdit, jakože třeba byl odmítnuté kvóty, ale zároveň tady nastupují další kvóty a dokonce už lavinovitě. To znamená, chystá se revize azylových pravidel, takzvaný Dublin, chystají se tady globální pakty, dále tady Marrakeš, Istanbulská úmluva. Už to nejsou jen kvóty, už se nám nazvaly 4 věci najednou během několika měsíců. Jo, opět všechno směřuje ke globalismu, k legalizaci nezákonné migrace, jako k promíchání všeho se všema, jako a k zániku národních států, že jo, a k zániku identity. Takže je to nekonečný souboj, jo, a nelze být pro bruselský, neříkám pro evropský, my jsme taky pro evropský, ale ne pro unijní, pro tuhle tu Evropskou unii. Nelze být pro bruselský a nelze být zároveň pro migrační. To je potřeba si uvědomit a opakovat si. Je to jenom nepochopení vlastně té věci, kdo si myslí, že teda SPD už nemá program migrace, protože už ho řeší Andrej Babiš, neřeší nic samozřejmě. Jo? Naopak přeci vyzývá k tomu, aby se vzali ještě lidé, ještě další migranti. Ale legálně, aby se vzali. Jo, byť vyzývá i k braní migrantů z Ukrajiny, vyzývá i k braní migrantů z dalších zemí, vyzývá tady, že by tady mohli být přechodně. Byť to říká Andrej Babiš v letošním roce. To přece není pravda. Jako za účelem práce třeba. A pak si teďka byl dokonce návrh za účelem práce, aby si to mohl prodloužit. A kdo by tady s ním byl spokojen prodloužit, tak už by si mohl přizvat rodinu. Vždyť jsem to slyšel asi před třema týdnama, ten jeho zase už jejich návrh. Taky to tlačí ze všech možných stran. To znamená, ten částečný pokles tady může být tímto, že lidé mají dojem, že Andrej Babiš má velkou mediální sílu, protože je premiér, tak dostává velký prostor a má i vlastní média. Že si myslí, že v podstatě to téma je řešeno. No řešeno není pochopitelně systémově. Jo? A druhou věcí je, že u každého volebního období, vážení, a já jsem to vím už z minulého volebního období, potvrdilo se mi to, co jsem jenom věděl do slechu, že to takhle periodicky. První 2 roky vlády, vždycky, že lidi mají očekávání, tak stoupá preference většinou té hlavní vládní straně nebo té dominantní straně a klesá preference té, řekl bych... Opozici nebo té opozici, která si lidé myslí, že má nějaký třeba zdánlivě, není úplně tak konfrontační ta opozice, jo. To znamená, tady jsou 2 strany, které mají pouze antibabiš, jo. Ty si lidi vybrali jako hlavní antibabišovské strany, jsou to Piráti a ODS, jo. Ty zbylé strany tzv. Demokratického bloku vlastně nejsou už potřeba, že jo. Ty kdyby zanikly, tak není problém, nebo kdyby se dokonce Piráti, ODS a ty zbylé strany, to STAN, TOP 09, KDU, ČSL a kdo tam ještě byl, tak kdyby se sloučili v jednu stranu, tak vlastně není už rozdílu dneska. Ano, není rozdílu. Vůbec není rozdílu ani programovýho.
To jsou úplně z té strany. ODSka je probruselská, že víte, i pan Zahradil to říká, no, že Evropská unie má pokračovat, že jo, takže jsem zvědavý na eurovolby, jestli to lidi jako všechno slyšejí, tohle, co říká ta ODS. Jo, Václav Klaus je tam jediný, ale ten nikam nekandiduje, že jo, a je tam úplně jeden z 25 poslanců, takže to vůbec nemá smysl v tomhle tomu hovořit, on je vždycky přehlasovaný a v podstatě už hlasuje i s nima, že jo, protože před měsícem, když jsme za ním byli, aby nám podepsal mimořádnou schůzi, aby se stáhly česká vojska z Afghánistánu, protože o tom mluvil pořád. Ano, ano. A mluvil o tom Jaroslav Foldyna a Václav Klaus. My jsme dali dohromady 38 podpisů, komunisti a my. A scházeli nám dva, že 40 poslanců může svolat mimořádnou. Tak oba dva nám to odmítli. Já jsem se osobně ptal o dvou, Jarda Foldyna řekl, že ne, že to nemůže podepsat. A jsem říkal, Jardo, ty přeci pořád říkáš televizi, že jsi proti. No a já to podepsat nemůžu. A Václav Klaus, mladší, se nad ním šel osobně, tak mi řekl, no, že slíbil Janě Černochové, která je předsedkyní výboru pro obranu, že proti Afghánistánu nepůjde, že to podepisovat nebude. Já jsem říkal, ale vy teda píšete něco, říkáte lidem něco jiného, než děláte. On říkal, no, víte, já nemůžu. Takže to je, takže jsme to nakonec svolali, že ty dva podpisy, s kterými jsme počítali, tam chyběly. Jo? A pak za mnou Václav Klaus mi pak vzkázal přes jednu naší poslankyni, kde jsou ve školském výboru, aby se mě zeptala, proč proti němu jdu. Já jsem říkal, já proti vám nejdu, já jenom pozměnovávám vaše hlasování. Stejně tak Václav Klaus mladší, jestli pamatujete, hlasoval pro moje odvolání z funkce místopředsedy kvůli kauze Tábora v Letech. Přitom se ukázalo, že jsem nic neudělal a policie smetla všechny trestní oznámení, teďka aktuálně už i státní zastupitelství to potvrdilo. Teď není žádný prostě miláček nebo spojenec nebo někdo, s kým bychom se měli spojovat. Teď on reálně hlasuje jinak úplně. Ano, jo, to, jako, je klasická, jo, to je klasika. Prostě něco jiného píše, no, a něco jiného. Prostě je to ODSák. No, tak, jako, tak občas řekne jiný názor, prostě vybočí, proto je to populární, že jo. Některý názory má zdravý čel na školství, určitě, tam máme shodu velkou. Jo, to je v podstatě program SPD, že jo, nikoliv program ODS, on má program vlastně solitérní v ODS ohledně školství, že jo, a tam zastává ty konzervativní hodnoty samozřejmě a takhle to jako ano, to je jako velice tam, jako tam je to souhlasné s námi a je tam symbioza, spolupracujeme na těch školských věcech jako SPD a Václav Komačí, spolu hlasujeme, jenže tam je výsledek, že vždycky hlasuje on za ODSku a pak SPD, že jo, jo? A ty zbylí ODSáci, že ti hlasují jinak už. Takže chci jenom říct, že prostě, no tak v podstatě jsem odpověděl už. Yes. Další telefonát je na řadě, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, telefonu Jitka. Já vám chci moc poděkovat, že máte dneska hosta pana Okamuru, čímž ho taky zdravím. A vlastně pro mě je to takový dárek k mýmu svátku dneska a mám z toho velkou radost, moc ráda vás poslouchám a samozřejmě, že do toho Evropského parlamentu bude volit půlka mojí rodiny a budeme volit SPD, protože to je pro nás taková ta poslední naděje, že ještě se něco může změnit, no, stačí, když to bude pomalu, ale třeba jistě, no. A ať pan Okamura vydrží a moc mu fandíme a věřím. A vám, pane Kapal, děkuju za překrásné čtení starých pověstí českých. Já se na to těšil. Tak, nádherný, opravdu nádherný. Tak Jitko, já vám také přeji všechno nejlepší k svátku. Já taky. Tak a děkuju také za velmi milý telefonát a děkuju vám za podporu. Pro mě to hodně znamená tyhle ty slova podpory, protože tady Vladimír to na mě vidí, i tady se Soňou. Musím říct, že té práce je tolik, že opravdu já jsem se v podstatě, mi teďka říkali lidi, že jsem se v poslední době, nebo v posledních letech jsem se úplně přestal usmát. Dokonce mi to říkali v SPD. Jsem dřív byl veselý, člověk se usmívá, ale té práce je tolik, že já jsem se opravdu zjistil, že jsem se přestal smát. A jimí přátelé říkají, ty jsi byl dřív takový zábavný člověk, který se smál na celý kolo a vtipkoval si. A poslední dva roky, tři roky, v podstatě od toho puče v Úsvitu tenkrát. Jo, že jsem úplně jsem se přestal smát i vlastně v televizi, při tiskovkách. Ale pardon? Že to přijde. No ne, protože ten tlak je opravdu tak obrovský a ty nepříjemnosti a jako prostě i ty podrazy, jo, a prostě i ty antikampaně,
Musím říct, že i vy se snažíte prostě být jakoby usmívavý. Co se z vás snaží udělat televize a tohle všechno, já to chápu, já tomu nevěřím, protože já vnímám a rozlišuju, co je pravda, co je lež. Děkuju, ale ono hlavně je tady důkaz jasný. Já na rozdíl od všech téměř těch jiných politiků, teda politiků jiných stran, de facto každá strana má ve svém kruhu někoho obviněného oficiálně. Nebo kdo je souzen. Já jsem nikdy nebyl z ničeho obviněn, ani předvolám k soudu dokonce. Ale hlavně, takže se ukázalo, že všechno jsou jenom prostě mediální řeči. Jako jo, mediální kampaně. Vlastně já si žiju pořád ten svůj stejný život. Ale že já to samozřejmě bojuju, budeme bojovat v SPD, pracujeme ze všech sil a je teda pravda, že děkuju za ty slova, že teda musím říct, že bohužel mi to ovlivňuje i hodně soukromý život, jako protože opravdu je to práce na 24 hodin denně a jako tam, takže se asi neožením nikdy, jo, no, protože... No tak co jiného zbývá nám vaše... No ono už je mi 46, rád bych se taky něče oženil ještě, víte, a měl nějaký děti třeba ještě taky, no jako, no, takže... Takže, to bych měl teda mít. Paní Jitka, no. Díky za milý telefonát, ale musíme dát... Ano, naschledanou. A já děkuju za blahopřání. No. Děkuju moc krát, naschledanou. Tak to byl milý telefonát. Teďka je řada na SMS-ce, protože tak musím vypnout telefon. Banka z Prahy děkuje za odpověď na otázku. Můžete prozradit, které osobnosti SPD nominuje do Evropského parlamentu? No tak my to nemáme ještě rozhodnuto. Jo, já my ještě přemýšlíme na to čas. Dneska nás kontaktovali z naší evropské frakce. ENF, je to notoricky známé. Takže už máme i rozvrh, kdy jednotlivé členské strany naší frakce budou zveřejňovat své lídry. Ten nejzazší termín pro nás by měl být, nebo ten termín, kdy ty poslední zveřejňují postupně, tak je únor, jo, takže my to nějak takovým způsobem směrujeme, ale pořád přemýšlíme, protože samozřejmě kandidátku můžeme naplnit hned, ale jedná se o to, aby se jednalo o takovou kandidátku, která by nějak způsobem rezonovala, což je samozřejmě komplikovaný, protože sice vím o mnoha našich voličích, který mají skvělý postavení, jsou i relativně mediálně známí, ale jsou to vesměs těm, kdo by mohl dát lídra, tak jsou to lidi, kteří jsou opravdu pracovně často úspěšní, mají rozdělaný spoustu práce, nejde jim ani tak o ty finance. Takže jako, tam je spíš problém jiný, kdo se jakoby odváží i do těch voleb. Samozřejmě můžeme šáhnout kdykoliv mezi naše členy, poslance, kandidáty, ale pořád přemýšlím nad tím, že kdyby se nám podařilo přemluvit někoho z našich voličů, o kterém vím, že je skutečně známou osobností, byť může být i pro někoho kontroverzní třeba, ale spíš pro ty novináře a takhle, protože nás nevolí, ale lidi s pevnými názory, úspěšní lidé, kteří by se dokázali obhájit náš program a lidi by je znali, tak vím o takových osobnostech, ale nevím, jestli se nám někoho podaří přesvědčit takového jako lídra, tak to když tak poskládáme z našich osvědčených lidí, který prostě pracují. Ale ještě máte čas. Jasně. No, to je právě ten problém, že ti lidi, který, já už se nebudu opakovat, prostě, když vidějí tu špínu, když vidějí prostě ty mediální ataky, které jsou v politice, tak v podstatě téměř nikdo z nich nemá potřebu. Nás klidně volí, řeknou mi to, volí nás i rodina jejich, ale nemají potřebu v té své pozici jakoby prostě se nechat urážet a aby proti ním byly placený antikampaně od jiných politických stran, aby špinila Česká televize. A to je tragédie, jo, protože přeci my bychom měli usilovat o to, aby nejlepší z nás zastupovali v politice a je blbý, když takzvaná demokratická společnost, takzvané demokratické strany v čele s těma českýma televizema a Seznam zprávám a další, záměrně vytvoří takovou atmosféru, že jediný ten jejich názorový proud je ten správný a všichni ostatní jsou, já nevím, fašisti, xenofové, populisti, já nevím, to všechno hlupáci a blbci a zaslouží si maximální dehonestaci a likvidaci. Oni to dělají samozřejmě záměrně, oni to dělají schválně, ale to nemá s demokracií vůbec nic společného. Měl by to být společný zájem, aby ti nejlepší z nás se dostali do politiky, tím nemluvím o sobě vůbec, naopak já, kdyby byl někdo s naším programem a mohl by být lídrem a mohl by to prosazovat silněji a s lepšími preferencemi, tak já mu rád místo přenechám.
Jo, protože já tady na tom nelpím vůbec na tom místě, ale programu prostě věřím a zatím evidentně není nikdo, kdo by dokázal přesvědčit více voličů s naším programem. Takže, tak já si myslím, že to zatím no, ten takový lídr seš jedině tým. Tak snažíme se profilovat další naše osobnosti, chodí do médií. Myslím, že ten posluchač, který, a já vím, že poslouchají Svobodné rádio, jsou v tomhle pozorní a sledují politiku, proto taky poslouchají Svobodné rádio, zajímá se o politiku, tak myslím, že už neplatí už i těch mediálních vyjádření, že je to strana jenom Okamurovi, je čím dál míň, protože naši poslanci chodí do televize, chodí tam už jako zadá, chodí tam i častěji už, lidi vidí, že se umí vyjadřovat, vidí, že jdou za programem, někdo to umí vysvětlit lépe, někdo méně, ale já jsem vedl 20 let, takže mám pochopitelně praxi. Ale posledně tady byl na tvoje doporučení pan poslanec Volný a byl skvělej. No, tak zrovna si... Luboš Volný, ten má tak na branku, protože on je to Ostrava, takže oni tam mají taky oni nechodí kolem horké kaše, jako tam v tom Moravskoslezském kraji, takže jde přímo na věc, jako jde přímo jakoby k problému a takže to... Byl vynikající. Takže tady samozřejmě vím, že mám taky na něj kladné odezvy, protože je to takový jasný potom, jo. Tak máme tady telefonát Pepi ze severu, člena SPD. Tak Pepo, zdravím. Já zdravím našeho váženého pana předsedu a místopředsedu parlamentu České republiky, našeho Tomia. Zdravím, Tome. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Zdravím posluchače Svobodného rádia a hlavně zdravím Svobodné rádio, které umožňuje tenhle ten přenos. A chtěl jsem se jenom tak dotázat toho, že já tě znám teda od roku 2012 a vůbec jsme politiku neřešili a dneska jsme v situaci, že jsme opravdu dehonestováni z jedné, z druhé strany. A mě mrzí třeba, že i moje manželka, i když ví o všem tom svinstvu, tak prostě mi připadá, jak jsme se bavili tady, že jim to je jedno. Jo? I když o tom ví, a to mě mrzí, mě jako voliče SPD mrzí to, že ty lidé, i moje manželka, je k tomu flexibilní k tomu, co se na nás chystá. A děje se. Pepo, prosím stručně, já strašně moc, aby se dostalo na víc lidí. Ano, já jsem chtěl jenom říct tomu, že tohle to, co se děje, a chci hlavně podpořit SPD tím, že jsem členem. Tak my v SPD jedeme už, jak říkám, od roku 2000, a nevím kolik, máme svůj program a my jdeme za programem, jak to říkal Jirka Kobza, teďkon tu Istanbulskou umluvu, no prostě... Pepo, Pepo. Já nechci to, my jsme od začátku. Nezlobte prostě, se na mě, Pepo, ale musím vás stáhnout, protože jste moc rozvážnej dneska. Takže... Tak já v každém případě děkuju za tu velkou podporu a to je to, co mě právě vždycky spruží. No, mimochodem zajímavé je, nevím, jestli jste sledovali, to jsem se pousmál, teda už jako trpce, jak včera byla ta manipulace s tím průzkumem důvěry politiku. Že já se vám chtěl hlavně poděkovat, protože i CVVM udělalo průzkum, kde jsem třetím nejdůvěryhodnějším politikem v České republice. První Babiš, druhý Bartoš a já 31%, těsně za Bartošem, třetí nejdůvěryhodnější. Ale Bartoš... Zároveň jsem ovšem spolu s Věrobrátkem prý nejméně důvěryhodný. Jo? Což chápu, to zná, někdo mi věří a nevěří. A média i televize Nova řekli, že nejdůvěryhodnější jsou Babiš a Bartoš a nejnedůvěryhodnější je Okamura a Bělobrádek. Místo, aby řekli, že na třetím místě důvěryhodnosti je Okamura. Tímto způsobem to vzali média, protože ta agentura CVVM, která je v podstatě spolupracuje s ČSSD. Oni platí. Tak oni nenapíšou do titulku, když poslali tu tiskovou zprávu, pak to převzali všechna ta média. První tři, jak to vždycky bývá. Ale napíšou první dva. Ano, aby tam nebylo. A Okamura, aby byl ten nejméně přijatelný. Jasný. Přitom jsem na třetím místě i zároveň důvěryhodnosti. No tak to už jsem si opravdu říkal, že teda už začíná kampaň do Evropského parlamentu, protože to je teda hnus tohleto. Takže já jsem vám chtěl samozřejmě poděkovat za tu důvěru, protože
Já jsem rád, že prostě aspoň třetina občanů mi věří. Nevím, co jsem udělal té zbylé, těm zbylým 60%, ale v každém případě dál se budu snažit prosazovat program. Takhle ty média mají velký vliv, no. Když oni prostě tak teď tě potěším. Kampaně, no. Teď tě potěším. Dobrý den, pane Kapale a pane Okamuro. Chci jen pozdravit a vzkázat, že vás stále podporujeme. Já i můj manžel, můj syn, maminka a sestra. Chápeme vaše velké zaneprázdnění a přejeme vám co nejdříve krásnou a milou nevěstu. Alena a Ivan z USA. Děkuju moc za to krásné přání. Je to opravdu takový povzdech, jo, protože když vidím kolem sebe jako ty rodiny a i naše členy a i kolegy, tak v podstatě oni jsou většinou jako po večerech už jsou s rodinama nebo o víkendech. Já jsem tomu obětoval ty víkendy, ty kampaně a všechno a v podstatě je to pravda, že se teďka vracím domů sám a je to taková jako situace, že jako člověk věnuje té SPD úplně všechno, no. Věnují všechno a baví mě to samozřejmě, ale fakt, že nějaká nevěsta by se už někdy hodila i nějaká určitě na nějakou rodinu, protože už taky je mi 46, takže už mám ten nejvyšší čas, abych měl nějaký děti, rodinu, abych na stáří nezůstal úplně sám, že syna z prvního manželství, já jsem byl ženatý před 20 lety, tak tomu už je 24, ten je skvělej, studuje režii na vysoké škole, tak samozřejmě taky mi někdy už probleskne, že bych už nějakou, taky bych to soukromí nějaký chtěl mít už nějak více stabilizovaný. Tak, a jdeme zase k politice. Určitě. Zdravím, moje pány. Chci se zeptat, jaká je šance, že poslanci odmítnou Istanbulskou úmluvu? Ptá se Pavla z Jihlavy. Tak už jsme to tady probírali, že v podstatě tím, že premiér Andrej Babiš jménem vlády, je to 14 dní na radě vlády, teď nevím, jak se přesně jmenovala, oficiálně podpořil přijetí Istanbulské úmluvy a dokonce přijali usnesení, že má být urychleně přijata v poslanské sněmovně. Je tam to slovo urychleně, na to bych chtěl upozornit. A dokonce přijetí Istanbulské úmluvy podpořili prezident Zeman. K mému překvapení. I k mému. No, tak bohužel musím říct, že jsme téměř osamoceni v tom ve sněmovně SPD. Takže vysvětlujeme, děláme, pracuje na tom Jirka Kobza, protože je v zahraničním výboru, pracuje na tom taky Luboš Volný hodně, protože je členem výboru pro evropské záležitosti. A další poslanci děláme, co můžeme, tak prostě bojujeme. No. Znova říkám, že ta možnost, jak to potom zvrátit nebo revokovat, nebo nějakým způsobem je opravdu úspěch těch obhádů do Evropského parlamentu společně s těmi vlastenskými stranami, znova říkám, našlápnu to je, tak doufám, že nás voliči podpoří. Krásné, jsem dneska další. Dobrý večer, pane Kapale, budu stručná a přeji vám a panu Okamurovi příjemné prožití svátku vánoční a velký dík za to, co pro nás děláte. Pavlína Střince. Taky děkuju, ale hlavně já můžu prosazovat program a snažit se o to díky vám. Takže to není díky mně. Děkuju za ty slova, ale to díky vám, protože vy jste nám dali k tomu mandát a bez vašich hlasů a bez vaší podpory bychom ten náš program, ten náš společný program, kterému věříme i spolu s mnohými posluchači tady, tak bychom přeci nemohli prosazovat. A samozřejmě já taky děkuju Vladimírovi, protože skutečně svobodné rádio, když je to internetové rádio a víte, že já chodím i do velkých televizí a všude, je to skutečně důležitá platforma, mimořádně důležitá platforma pro to, kde můžeme dovysvětlit naše názory, poslechovost to má zvláště mezi našimi voliči, takže musím poděkovat i Vladimírovi, i vám voličům, protože Okamura tady není, protože jsem Okamura. Okamura je tady díky tomu, že jste mě podpořili, no. Podpořili jste SPD a moc vám za to děkuju. Tak poslední otázka, to mi je už opravdu velmi unaven. Ne, nejsem unavený, ale už spíš jsem se zamyslel nad tou rodinou. No. Dobrý večer, zdravím pana Okamuru i vás, pane Kapale. Mám dotaz ohledně dnešního hlasování o zrušení Fondu národního majetku. Blíží se prý ohromná krize a stát se zbaví finančních záloh? Moc děkuji za odpověď, Miroslav Štěpánek. No, to téměř citujete z mého projevu, který jsem k tomu měl. To je právě problém, že ten Fond národního majetku, nebo takzvaný Fond privatizace, tak on má už dneska celou řadu závazků. A Andrej Babiš přišel s tím, že místo, než aby udělal důchodovou reformu, protože prostě není schopen ani po 5 letech ČSSD udělat důchodovou reformu, což už jsme o tom mluvili. To by měli voliči sledovat.
Že to je opravdu zásadní komplikovaná věc, kterou je potřeba udělat. Včetně podpory pracujících rodin s dětmi zásadní, nikoli nepřizpůsobivých, protože my potřebujeme zvýhnout porodnost slušných a pracujících rodin, aby i ty děti byly, v dospělosti pracovali a odváděli do systému, do toho průběžného důchodového systému. Nic ani po pět let neudělal. A on chce, on jenom záplatuje. Jo, záplatuje, a protože teďka jsme byli v ekonomickém růstu, což ale je díky pravidelné cirkulaci ekonomiky. Ekonomiky, ale v Evropě. Jo, jo, to nemá vůbec Česká republika, na to neměla vůbec vliv ani Andrej Babiš. Tak, ale teď už začíná recese, že jo? To znamená, on v podstatě chtěl zrušit Fond národního majetku s tím, že ty peníze, co tam jsou, takže převede na zvýšení důchodu. Což je problém ale v tom, a samo ministerstvo financí, my jsme hlasovali proti tomu, ne, že nechceme zvýšit, my jsme pro ně hlasovali naopak. I díky hlasům SPD se teďka zvýšil důchody. Ale problém je v tom, že on za A, místo aby skrouhnul ty neziskovky a další, kde ty peníze by byly systémově, tak dneska už ten Fond národního majetku má takové závazky, že by ty peníze v podstatě už vůbec nemusely stačit. A dokonce ministerstvo financí, jakože už by nemuseli stačit ani stávající závazky. Pozor. A ministerstvo financí paní Šilerová, jako bez jejího nějak asi vědomí, tak ministerstvo financí vydalo zprávu, já jsem si to citoval, že už by to nemuselo mohlo ohrozit ty stávající závazky, kdyby se to zrušilo a ty peníze se vyvedly z toho fondu. Jo, vyvedly doslova. Jo. Proto my jsme byli proti. Dal jsem si pozor, abych to dobře vysvětlil, samozřejmě hlavně ve svém projevu, že média už to pak neocitujou. Že my nejsme proti, chceme, aby byla důchodová reforma, ne tohleto záplatování. Ty důchody teďka navyšovaný jsou a na to peníze jsou, aby se od 1.1. navýšily důchody, jako proto jsme hlasovali, díky hlasům SPD to je. A teďka je otázkou, co on s těma penězma vlastně chtěl dělat. Jo? Takže místo, aby on skutečně, znovu opakuju, nezvyšoval ty peníze nepřizpůsobivým, místo, aby nezvyšoval peníze politickým neziskovkám, místo, aby přestal vysílat třeba vojáky do bojových misí a tak dále, místo, aby přestal prostě tu rozbujelou státní správu, když za 4 roky vlády ČSSD a hnutí ANO, tenkrát z KDU, ČSL, dneska už z KSČM, narostl počet státních zaměstnanců o 30 tisíc, což je navíc výdaj 20 miliard korun ročně. Počkejte, takže tady se elektronizuje. Jo, zároveň nejvyšší kontrolní úřad tady nachází pochybné zakázky, například na ministerstvu práce sociální IT zakázky, počítači systémy za 1,5 miliardy. A přeci logika věci je, že když zavádíte miliardové počítačové systémy, že snad efektivita státu stoupá a počet státních zaměstnanců klesá. Protože přeci to dělají ty počítače. Proto se to zavádí. Ale Andrej Babiš je teda v tomhletom teda v uvozovkách geniální. Nejenom, že utrácí miliardy se ta vláda za nějaké počítačové systémy, které potom nejvyšší kontrolní úřad přijde na to, že je tam korupce, nebo je tam podezření z korupce a šetří se to už teďka. Zároveň ale navyšuje počty těch státních úředníků, takže teďka je stav. On je jako v Řecku, on to dělá chytře, jo? Protože takhle to dělal Papandreou v Řecku a bylo to vlastně ten důvod té obrovské řecké krize. Že když byl vrchol Papandrea premiéra, tak třetina Řeků v produktivním věku pracovala buď ve státních nebo polostátních řeckých firmách. Co to znamená? Že on to dělal tak chytře, tento řecký premiér, a zároveň bohatlého rodina, jak známe velice. To pak byly velký skandály tam. A on vysával ještě na různých prostě kšeftech vlastně ten stát, takže je to vlastně podobný s těma dotacema. Že? A on vlastně měl vliv ten Papandreou v tom nejvyšším okamžiku, až na třetinu lidí na jejich platy. Že on vlastně mohl svým rozhodnutím jim zvýšit platy. Jo? Takže došlo ke kolapsu, protože peníze na to nebyla, ekonomika. Řecko se začalo půjčovat, ale hlavně, že on a jeho rodina byli u moci a bohatli. Prostě šílený systém. Jo? Takže Andrej Babiš teďka, v podstatě to tahle ta politika, zvýší už bude skoro 500 000. A teďka za další 2 roky, to za letošní rok a příští rok, se má počet státních zaměstnanců oproti stavu před 6 lety zvýšit o 50 tisíc. 50 tisíc. Už na to jsou vytvořeny místa, už je to v rozpočtu. Jo? To znamená roky 2014 až 2019. 50 tisíc už je to zvýšení. Představte si, bude skoro 500 000 státních zaměstnanců. Teď si to představte, kolik je tady zaměstnanců v jiném sektoru. To znamená de facto na každého pracovníka, který není státní úředník, tak na 10 lidí, jestli to nepočítám špatně, je jeden státní úředník. Na 10 lidí, za 10 lidí, si vemte rodinu, podívejte se na své kamarády, vaše skupinka 10 lidí má jednoho svého státního zaměstnance. A toho platí. A toho platíte. Jenom vy jako jedna osoba, tak se podívejte, jak jsou to obrovský daně. Teď vám řeknu ještě jednu horší zprávu. V České republice, už jsem říkal v televizi několikrát, a je to známé číslo, průměrný plat ve státní sféře je vyšší než soukromé, vážení. Co to znamená? To je úplně bezprecedentní příklad, to opravdu začínáme jako v Řecku bejt.
To znamená, ti, co platí daně, jo, mají nižší průměrné platy, než ti, co jsou těmi daněmi placeni. Placeni. Ano, ano. Jo, to, takže to je začátek ekonomického kolapsu, že pochopitelně to nemá logiku. Jo? To znamená, místo, aby Andrej Babiš a ta jeho vláda, a mluvíme čistě ekonomicky, takže nebude to jako osobní kritiku, je to prostě tak, ta matematika je jasná. Místo, aby ulevil firmám, zaměstnancům a živnostníkům, jo, a ulevil zaměstnancům ti, kteří mají platit daně, tak ty zdírá úplně na kostě, jestli jste si všiml. A naopak neustále nabírá obrovské množství státních zaměstnanců. Znamená, teď to bylo za první 4 roky 30 tisíc navíc státních zaměstnanců. A sami se asi ptáte, proč? Za co? Nebo vám se zvětšil někde komfort? Volá se někdo stará navíc najednou? Když nejsou zdravotní sestry, nejsou lékaři, jako je nedostatek tamhle učitelů, tak jako nedostatek policistů, jako jo tak silnice jsou rozbitý, jo, důchody jsou podprůměrný, že z nich nejde vyžít, tak si trošku nalijeme čistýho vína. Jo, ale bují tady různé obrovské projekty, neziskovky, všechno možné prostě, jo. Takže a bohatnou jenom úzká skupina vyvolených, to si všimněte. Podívejte se na žebříček největší miliardu, všechno. Ty bohatnou, ale normální člověk vůbec nebohatne, naopak se zvyšuje počet lidí, který jsou v dluhových pastech, to, že jo, který se z toho nemůžou dostat. Jako, no, já vám řeknu, že je potřeba opravdu si přestat mít ty růžové bílé. Chce to kompletní, a my to máme připraveno, jak vidíte, my máme pojmenovány ty věci, tady ty rysy. Je to kompletní na překopání v podstatě vůbec té politiky státu, vůbec té ekonomiky. Jde to překopat velmi rychle. Podívejte se mimochodem na Matea Salviniho z jiného soudku. Jak tady vykládali všichni v Evropské unii, že nejde zastavit migraci, že to nejde a že se jedná o ochraně hranic a do Turecka vysypali miliardy, který úplně, aby Erdogan neposílal. Vždyť se podívejte, když je zvolený, najednou je zvolená vlastenecká strana. Během několika měsíců je problém vyřešen, protože to má v programu, prostě to chce a tak to bude. Jo? To znamená, to je typický příklad Matteo Salvini, můj kolega, můj přítel z naší frakce. Vidíte to, rakouský svobodný to samý. Jo? Dostali se do vlády, jako jo, hnedka usměrnili Kurze, no a je to koaliční partner, že jo, a prostě je to vyřešený hned tyhle ty věci. Jenom je potřeba mít víc hlasů a dostat se do té vlády. Proto taky my jako SPD říkáme na rovinu. My jsme řekli, že nechceme koryta politická, nechceme ministerstva, ale chceme, aby se závazně plnil náš program a budeme i budoucnu usilovat o to, aby jsme byli součástí nějaké vládní konstelace, protože jinak se nemůže prosadit ten program. Není to o koryty. Nelze český systém politický v České republice nastaven tak, že když nejste součástí vládní konstelace, tak opravdu je to nebe a dudy. Co se týče možnosti prosazovat program. Za každá strana by měla usilovat o to být součástí vládní konstelace, protože já nechápu třeba ty piráty, kteří od začátku říkají, že budou v opozici, jsou v opozici. Ty jejich voliči jim to žerou. A přeci každýho musí být jasný, že nemůžou prosadit nic, že musí jenom mluvit. No, oni nechtějí nic prosazovat. No nechtějí, no, tam je to destrukce jenom. No. Tak jo. Posledně se dneska, protože máme 10:45. Dobrý večer, co říkáte na stínovou zprávu neziskové organizace Ženské lobby z roku 2015, kde v kapitole 12 na straně 126 je představená idea integrace pedofilie a oddělení jí od zneužívání dětí, píše Jiří Neuberg. Tak já to nemůžu podrobně reagovat, už jsem o tom slyšel, ale někde matně jsem o tom slyšel před nějakou dobou. Ale nemám to načtený, nevím, co se tam přesně píše. V každém případě je to samozřejmě špatně. Jo, v každém případě je to špatně. To jsou přesně takový ty neomarxistický tendence, že už opravdu tyhle ty neomarxisti, to je to, co tady vane z Bruselu a z různých těch lidí, tak se snaží za každou cenu pojmenovávat nějaké skupiny. Za každou cenu z nich dělat pozitivní diskriminaci v podstatě politiky. To znamená, prostě svět je muž a žena, jo, a oni se snaží říct, že ženy mají nějaké podskupiny ještě, snaží se, že muži mají podskupiny, snaží se říct, že to není jenom muž a žena, ale že jsou to pozitivně, že se mají Romové podporovat, ale Češi, že se zase podporovat nemají, protože jich víc, jo. To je prostě, to je ta genderová politika prostě, že najednou prý je někomu ubližováno a najednou vlastně, že žena není žena, jo, vlastně, že žena je muž, jenom z toho pohledu, jo, přitom víme, že žena může porodit dítě, muž porodit dítě nemůže, takže žena nemůže mít stejný postavení jako muž a muž nemůže mít stejný postavení jako žena. Zase na druhou stranu, že muž je silnější, žena slabší.
Jo, prostě žena se zase dožívá vyššího průměrného věku. Jo, prostě každý je jiný fyziologicky. Žena je zase krásnější, má hrdší pleť, muž zase je. Ne, prostě to jsou tyhle ty neomarxistické tendence, protože už to není třída, prostě třídní boj, že je tady vykořisťovaný a vykořisťovatel. Ale vždycky, ale tyhle ty, to je ta Evropská unie, to je otřesný úplně. A všechno, a kvůli tomu jsou vytvořeny neziskové organizace takzvané, který potom, když je chcete připravit o kšefty, tak jdou demonstrovat hnedka, že co jiného by dělali, že tady práce nic nepřináší. Mám na mysli ty politické neziskové organizace, samozřejmě my podporujeme jako SPD neziskové organizace, které třeba podporují sport pro mládež, starají se o seniory, o zdravotně postižené. To je v pořádku, tam proti nim nic přes nemá. To znamená, chtěl jsem jenom říct, že to je asi k té vaší otázce. My samozřejmě s tímhletím nesouhlasíme, nejenom samozřejmě s pedofilií, to ostatně víme, jako, co je obsažně napsáno v Koránu, že jo, ten, proto vlastně ti ortodoxní věřící v islám imitují v podstatě proroka Mohameda, který pojal za manželku dívku ve velmi útlém věku a myslí si, že to mají dělat jako tak pro proroka Mohameda, proto v podstatě z našeho pohledu pedofilie z jejich pohledu ne a tady je ten nesoulad vlastně. Proto mě šokovaly vždycky ty zprávy, tuším loňská, že v Německu anebo v Dánsku začala být diskuze, zdali by muslimů nedali výjimku, aby se legalizovali. Na uši mají, že aby se legalizovali sňatky s dětma, no prosím vás, toto SPD absolutně odmítám. Mohamed si vzal Aishu v 6 letech, ano. Ale byl tak ohleduplný, ano. Že s ní začal pohlavně žít až v jejich 9 letech. Přesně. No, tak mě to co jak smíchu moc nepřipadá, že je to otřesný. Je to otřesný, samozřejmě, já jenom říkám na to, co říkají ty muslimové. Tady mám úplně, to není dotaz, nic, jenom poslední hezkou SMSku. Dobrý večer, zdravím oba. Panu Okamurovi moc věřím. Je to taková naše vlastenecká osoba, která za náma stojí. Přeji oběma hezké Vánoce, přeje Zdeněk z Pankráce. Děkuju a já taky vám všem přeji hezký večer a že se s námi vydrželi a já zase přijdu, abych vás informoval o těch aktualitách, jsem tady jednou měsíčně, co se vlastně děje, abyste měli zprávy ze zákulisí. Takže přeju krásný večer a protože se asi do Vánoc už neuslyšíme, taky krásné svátky. Tak Tomio, my za Svobodné rádio ti přejeme tady oficiálně, pak ještě večer, teda dole, taky krásné svátky, aby si je prožil hezký, aby si je prožil v klidu, aby si si popovídal se synem a budu se těšit, že po hezkého Silvestra taky samozřejmě a budu se těšit, že se domluvíme po novém roce zase na vystoupení ve Svobodném rádiu. Tak jo, mějte se hezky. Tak vážení přátelé, to bylo všechno. Děkuji. A my si dneska pustíme ještě jednou Hana a Petr Urlichovi a já se s vámi pro dnešek taky loučím. Dobrou noc.